Krásný den, milí hoteliéři a příznivci oboru hospitality. Dneska se k vám hlásíme s dalším tématem, který možná na první pohled nemusí mít až tak úplně úzkou souvislost s revenue managementem. A tím je téma udržitelnost, ale za chvíli uvidíte, že stoprocentně ano. A já bych ráda přivítala se mnou dneska Jarku Juříčkovou. Pozdrav tady. Dobrý den, všechny moc zdravím. Já se v krátkosti představím a hnedka ti, Jaruš, předám slovo. Takže Určitě. pokud je toto třeba jedno z prvních videí, na který jste na YouTubeku narazili, tak moje jméno je Jiřina Jenčková. Já se v oblasti hotelnictví, hotelového managementu pohybuju přes 30 let. A dá se říct, že mám za sebou poměrně pestrou škálu. To především proto, že jsem měla možnost projít si vlastně napříč všemi typy ubytovacích zařízení, malý, střední, velký, města, regiony, řetězce, neřetězce, Čechy a primárně Rakousko. A jsem majitelkou společnosti Perfect Hotel Concept a 15 let vám tady pomáháme nejenom k vyšším tržbám, ale ke spoustě dalším věcem, které v rámci hotelového biznisu potřebujete. Nebudu zdržovat a rovnou s velkou radostí vám dneska bych ráda představila moji kolegyni Jarku Juříčkovou. Není náhoda, že jsem si pro toto téma vybrala právě jí. A kromě toho, že to je velmi příjemná žena a velmi šikovná, tak předávám slovo Jaruš a řekni o sobě pár slov, Tak jak máš dobrý den. přístup tady k tomu tématu a tak dále. Jo? Určitě, tak dobrý den. Já ještě jednou moc děkuji Jiřince za pozvání. Nesmírně si toho vážím. Jenom o mě. Nemám tolik let zkušeností v oboru, ale to přijde časem. Ale to není o Nicméně, těch letech, jo? přesně Nutně. tak, přesně. Nicméně, co se týče, asi každého zajímá, jestli mám vystudováno nebo ne, protože o mně se ví, že já se ne. Úplně nepropaguji svým inženýrským titulem, protože věřím, že moje energie a láska k tomu oboru zkrátka je silnější než ten titul. Přesto to vzdělání mám. Mám vystudovaný management cestovního ruchu, ale předtím vlastně já jsem šla úplně jinou cestou, cestou cizích jazyků. A měla jsem tu čest, že jsem mohla vlastně strávit jeden celý semestr v Itálii. Vybrala jsem si obor mezinárodní komunikace v cestovním ruchu. A to vlastně zásadně změnilo moji další cestu, protože já jsem se tam zamilovala do historie cestovního ruchu, hodně věcí se mi spojilo. A vlastně jsem si řekla, že jo, to je moje cesta. Takže já jsem po skončení bakalářského studia šla do Prahy a už jsem věděla, že nechci být jenom studentka. Ale Jaruš, počkej, to teďka musím ale zastavit, já jsem tohleto o tobě ale vůbec nevěděla. No. Takže hele, vážení, už se tady píšu do poznámkového bloku další téma, No to teď. protože samozřejmě k historii cestovního ruchu taky něco vím, ale není to jakoby úplně můj major, ale velice ráda na to téma s tebou natočím nějaký další díl, protože by bylo dobrý uvést ty věci trošičku jakoby do kontextu toho a podívat se na to, jak jsme na tom dneska. Určitě no, A je to to je nebe a velmi. dudy, jo. Takže skvělý a hned se to tady píšu poznámku a nechám tě povídat Tak dál. máme další téma, krásná práce. No, no vidíš, to jsem úplně překvapila. No a já, když jsem přišla do Prahy, já už jsem nechtěla být studentkou stoprocentní, chtěla jsem už pracovat, tak jsem nastoupila do krásného hotelu v centru Prahy na pozici recepční, která mě nesmírně bavila a já jsem vlastně pracovala na plný úvazek a zároveň jsem studovala denní studium vysoké školy, což znamenalo žádný soukromý život, ale já jsem tím naprosto žila ty 2 roky. Tak tohle máme úplně stejný. Já jsem všechny školy, co jsem kdy dělala, tak jsem dělala denní formou, ale při plném úvazku. No a já musím říct, že jestli někdo chce do oboru, tak ať pracuje, studuje, protože se to tak krásně prolíná všechno. A chtěla jsem mít, samozřejmě tam byly nějaký kariérní posuny, ale já už jsem v té době trochu, co se týče hodnot životních, šla trochu jinou cestou a věděla jsem, že úplně pro mě není priorita být paní ředitelkou nebo vydělávat 100 tisíce.
ale chtěla jsem se o tom oboru dozvědět co nejvíc. Takže jsem nastoupila pro jednu poradenskou firmu, jsem začala pracovat, která dělala marketing pro menší ubytovací zařízení, což bylo fajn, já jsem se tam velmi toho naučila, posunula, ale v tom momentě pro mě jako přišel zvrat, že marketing ne, protože já už jsem v té době pochopila, že marketing je úplně všechno, co to ubytovací zařízení dělá. A nelíbí se mi dneska, jak se prezentuje marketing, to říkám na rovinu. Marketing není samostatný nějaký úkon, sada úkolů, ale je to úplně všechno. A pokud ubytovací zařízení je ochotné dávat 10-20 tisíc měsíčně do sociálních sítí, ale není ochotno investovat peníze třeba do zaměstnanců, tak vlastně svým způsobem si velmi škodí, co se týče nějakého udržitelného rozvoje. A k tomu já se dostávám trvalá udržitelnost. Jiřinko, ty víš, že já o tom nemluvím, já to žiju. Ano, je to Já tak, jsem ale takový potvrzuju. ekoterorista v rodině, ale já se snažím být laskavý ekoterorista. A Ale ne, hele, já nemám pocit, že když jsem u tebe doma, že bych se cítila být jako host omezovaná jenom proto, že třeba jako udržitelnost a podobně, to tak jako o tom to přece vůbec jako není, že jo? Přesně tak. A já vlastně tím, já už dneska jsem v tom oboru 10 let a dostala jsem se ke dvou zásadním tématům. To je trvalá udržitelnost, já to potom v dalším slajdu vysvětlím ještě víc do hloubky, a loajalita. Protože jsem zjistila, že vlastně mnoho ubytovacích zařízení ukončuje s hostem vztah v momentě, kdy ten host zaplatí a on mu předá fakturu na shledanou. Ale loajalita je budování vztahu a my dneska asi objevíme, že hotelnictví nebo ubytovací zařízení je může být velmi dobrý biznis, ale pohostinnost je životní styl. A já mám takovou osobní vizi, že pro mě to téma není hotelnictví, ale pohostinnost. A já i díky Bohu nesmírně děkuji, protože já si i do svého života, do svého pracovního života lákám lidi, kteří to takhle mají nastavený. Že ta pohostinnost je na prvním místě. Aktuálně už 6. rokem jsem na volný noze, najdete mě na webu Spokojený podnik i na sociálních sítích a já jdu trochu jinou cestou. Nepropaguju se tím, že tam marketing, leč pohledem, samozřejmě zvenku to z velké části marketing je, ale my dneska už víme díky mnoha statistikám, že nová generace hostů, konzumentů, zákazníků chce autentičnost. Takže já spolu vytvářím autentičtější ubytovací zařízení, když to řeknu tak hezky. Určitě nedělám nějakou separé práci. Já spíš s těm lidem se snažím nabídnout nový nezávislý pohled, který v tom oboru je velmi důležitý, protože asi všichni, kdo jsou v jednom ubytovacím zařízení, tak ví, že tam velmi často potom přijde nějaká profesní slepota, kterou právě člověk zvenku může hezky jako narušit a Po vnést tam čtyřech novou. měsících už přichází provozní slepota naší branži, no. Takže já mám takový, že přináším novou energii do ubytovacích zařízení a samozřejmě v první řadě já mám prioritu. Já to každému říkám, aby jsme si lidsky padli. Aby fakt jako jsme si rozuměli, protože když tam není ta lidská symbioza, tak nemůže fungovat ani ta spolupráce. Je Takže to tak tak. za mě. Já jsem nesmírně vděčná za to, že vlastně tady je další vlastně mladá nová generace, která na tom trhu vlastně v tuhletu chvíli už je a s tímhletím za mě teda přirozeným jakoby úhlem pohledu. A líbí si mi i to, jak jsi vlastně říkala o tom, co to znamená jakoby mít hotel a hotelový management, ale vlastně ta pohostinnost, že je ten životní styl. Jo. A to mám pocit, že se z toho trošičku jakoby vytratilo v těch posledních letech, a teďka zase, prosím vás, neberte mě paušálně, jo, že tady je prostě hromada hoteliérů, který prostě fungují úplně na 100%, možná i navíc. Ale samozřejmě on se nám výrazně změnil trh, jo, nejenom vlastně, a to není o tom, že by tady dřív nebyly apartmánové způsoby ubytka, já nechci používat takoby styl jakoby Airbnb, protože to není jediná firma, samozřejmě jediná platforma, ale vlastně do oboru nám vstoupilo obrovské množství lidí, nehoteliérů. A ty mají trošičku vlastně ten zájem trochu jakoby jiný, ale přitom se zároveň potkáme na tom stejném trhu. Jo. A vznikl tam trošičku jakoby chaos a tím nemyslím teďka, ano, dívám se na to z pozice revenue managementu, to znamená cenotvorby a spousty dalších věcí, ale ono je to i tohleto, protože ta udržitelnost víme, a spoustu lidí vlastně si udržitelnost představuje
jako něco, co nutně souvisí s nějakou ekologičností, jasně, určitě taky, ale ta udržitelnost toho našeho biznisu má mnohem, mnohem širší vlastně jakoby kontext. Týká se i třeba udržitelných pracovních pozic a mnoha dalších věcí a to, že prostě s jakýma materiálama třeba pracujeme, když už se na to podíváme vůbec, kdybych to vzala úplně od píky, už když vlastně jednáš třeba s architektem, s developerem, tak tam to samozřejmě už jako začínají tyhle ty věci, jo? A s tím investorem a tím budoucím majitelem. Ale když se na to podíváme potom už jakoby v tom každodenním provozu a samozřejmě my pro to dnešní téma jsme vybrali udržitelnost a udržitelnost samozřejmě není jenom green management a podobně a spousta lidí si to vztahuje hodně do housekeepingu, což je asi to první, co nás napadne. A my jsme si dneska vlastně pro to dnešní povídání vybrali, museli jsme vybrat nějakou určitou část, abychom tady nestrávili 6 hodin, ale i tak tady budeme spolu povídat minimálně hoďku. A já bych to ráda uvedla trošičku do kontextu toho revenue managementu a toho vlastně, o čem si budeme dneska povídat a možná i trošku obecně, samozřejmě není to všechno zdaleka, ale co je potřeba vědět, protože ta udržitelnost a podobně, spousta lidí má pocit, že to je vlastně něco dražšího, než je potom jakoby realita, což tak jako není a nutně nemusí rozhodně být. Netvrdím, že na začátku, když se hodně jakoby jela ta linka jako eco, bio a podobně, tak na to naskákala spousta firem, která prostě si na to nahodila jako neskutečný jakoby marketing a marže. A i se mi moc líbí tvoje pojetí, vlastně, jakým způsobem ty komunikuješ o marketingu, protože to, co teďka to ve spoustě věcech jakoby teďka probíhá, mně přijde totálně utržený jakoby z kontextu. A fascinuje mě, že spousta hoteliérů nebo provozovatelů nemá přesně problém zaplatit marketingovým firmám 20, 30 nebo nevím kolik tisíc měsíčně za něco, ale potom tady řešíme to, jestli si pořídí hotelový systém za 3,5 tisíce nebo za 10. Jo? Což je to něco, co ti má vydělávat peníze. Ale je to prostě daný tím, že obecně marketing je pro spoustu lidí jakoby asi bližší téma, příjemnější téma nějakým způsobem a vidí v tom asi to gro, ale my jsme to už hodně jakoby této téma otvírali právě i s Jitkou Čališkán a kde vlastně ty věci nemůžou fungovat jako bez sebe, jo. Obzvlášť taky možná je dobrý po marketingu chtít i nějakou měřitelnost opravdu, jo. Ale to nic, to jsme se dostali trošku někam jinam. Ale co bych tady chtěla říct, a to platí u všeho, když to nezměřím, tak to neřídím. Jo. A já zjišťuju, že vlastně spousta hoteliérů, nebo prostě nás neberte mě za slovo, jako že hotelier, jo. Můžete být penzion, můžete být ubytovná, můžete být prostě vysokoškolská kolej, to je úplně jedno. Jo, těch způsobů vlastně ubytování je celá řada, ale v tomhle tom ty pravidla jsou v zásadě přenosný. To, na co bych možná zaměřila určitě pozornost, a hoteliéři to znají velmi dobře, a to je GOPAR. To je něco, co by si vlastně měl měřit každý podnik. A je to zjednodušeně řečeno vlastně hrubý provozní zisk. Spočítáte to velmi jednoduše. Vezmete všechny vaše tržby, odečtete náklady a to celé vlastně vydělíte disponibilníma pokojema. Disponibilní pokoj, to je vaše plná kapacita. Jo, to znamená vlastně, je to poměřitelný ukazatel, podobně jako jsme se kdysi bavili o RevParu, tak samozřejmě GOPAR neboli GOP zaříkávadlo všech ředitelů, tak je určitě potřeba sledovat a je zároveň poměřitelný. Jo, tím, že to vlastně to přepočítáváme na jednotku pokoje, tak je svým způsobem jedno, jestli jste 30-pokojový hotel nebo 60-pokojový. Umět si odpovědět na otázky, jestli znáte náklady na pokoj a den. Já zjišťuju, že vlastně, jak se nám teďka trošičku proměnil ten trh a na trh přišlo obrovské množství vlastně nových lidí. A já vím, že jako matika obecně tady ty věci nejsou úplně oblíbené v naší republice z nějakého důvodu, ale prosím vás, jestli umíte spočítat trojčlenku, tak si spočítáte všechno. Jo? Tady jako neštěpíme tady jaderný jádro. Jestli znáte variabilní náklady, jo, který jsou ovlivněný tedy počtem osob a obsazeností. Jak jste na tom třeba s managementem prádla, protože my se dneska budeme hodně bavit o froté,
Jo, takže tady hnedka rovnou přihřívám polívčičku. Nemusíte mít hotelovou hospodyni, ale musíte mít někoho, kdo by toto měl, protože management prádla je opravdu management prádla, jako bez jakýkoliv nadsázky. Jo. Jestli vůbec jako víte, kolika násobek opravdu potřebujete, jo, podle čeho to vlastně máte spočítat, ať už řešíte třeba povlečení, froté pro hotel, možná máte wellnessko, možná máte sportoviště. Jo. Jestli řešíte, nebo jakým způsobem spíš jako řešíte barevný a případný materiálový odlišení, jo, podle toho, za jakým účelem vlastně to prádlo používáte. Jestli si perete sami, nebo možná používáte prádelnu, máte vlastní prádlo, jo, nebo si ho pronajímáte. Já nevím, třeba jako máte četnost zavážek a podobně, nebo to máte možná nějak rozdělený. Důležitý je, jestli to máte spočítaný. Jo. A to nejenom vlastně pro ten každodenní provoz, ale samozřejmě počítat i s tím, že tady byl nějaký vstupní náklad na toto pořídit. A každý rok samozřejmě vyřadíte spoustu věcí a musíte dokupovat. Jak to máte třeba s kosmetikou, jo? Jestli máte dokonce nějakou vlastní značku nebo používáte nějakou cizí, jo? Jak to třeba řešíte v rámci obalových věcí ve vztahu ke třídě hotelu? Co se týká třeba čisticích prostředků. Jo, samozřejmě ano, máme tady hygienické normy, takže nemůžeme samozřejmě šáhnout jen tak do něčeho, ale já třeba osobně v rámci čisticích prostředků určitě preferuju dokovací stanice, ale zase by tady měl být někdo, kdo by měl být schopen spočítat, kolik vlastně těch čisticích prostředků je potřeba, když vím, že mám třeba 5 odjezdových pokojů a 10 má průběžný pobyt. Jo? Kdo hlídá to množství vlastně toho odběru? Jinak to platí, prosím vás, úplně podobně, jako když pořizujete příbory do gastra. Jo? Dokud každý zaměstnanec doma nemá svoji aspoň jednu sadu, tak pořád dokupujete. Jo? Já to prosím vás nechci jako zlehčovat, jo? Ale dobře, můžete být benevolentní v tomhletom, pokud jako nevíte, co s penězma, ale mám pocit, že tohle to by si samozřejmě měl z nějakého úhlu pohledu hlídat každý. Já už viděla jsem, že jsi si tam zapisovala nějaké poznámky, takže možná tady k tomu tě taky teďka něco napadlo, než překliknu na tvůj první slide. Mně se líbil tvůj for s nádobím, protože on to není for, ona je to docela realita. Oh, já jsem to nechtěla říct také natvrdo, ale je to tak, no. Ale bohužel hezky jsi řekla, že do toho biznisu dneska vstupuje čím dál tím víc lidí, kteří vlastně nemají za sebou tu hotelovou minulost z toho provozu a určitě to není špatně, protože i ta legislativa umožňuje, že dneska vlastně ubytování může mít kdokoliv. Bavíme se o jednom pokoji k pronájmu nebo celý apartmánový rezidenci, to je úplně v pořádku. Ale je pravda, že i já ze zkušenosti vím, že se na mě občas obrátí klienti, že chtějí zvýšit prodeje nebo nějak se dostat do povědomí lidí. A já potom zjistím, že vlastně vůbec nemají spočítané náklady, vůbec vlastně neví, kolik je stojí ta jedna noc, pokojo noc, kolik vlastně, jaký jsou náklady je za extra hosta na tom pokoji. Protože když tam máte přistýlku, tak dobře, přistýlka, ale ono to taky stojí jako docela dost peněz a je třeba to promítnout do té ceny. A takže ty jsi to krásně uvedla, tak to jenom za mě k tomuhle. A já koukám, že jsem hodně dala management prádla. Původně jsme mysleli, že uděláme samostatnou přednášku, takže to musíme dneska. To uděláme, já s tím počítám, protože dneska my tam budeme otvírat jenom jednu vlastně, jenom jednu část. Jo, zase samozřejmě nechceme posluchače nebo sledující jakoby úplně zahltit, ale jde o to, a to jsme tady pořád u jednoho výseku z té celé obrovské bubliny, jako kterými říkáme udržitelnost, jo. To je prostě furt jenom jako jedna malá část toho, čeho se to téma vlastně týká. No a je to děsivý, ale nebojte posluchači, my to dneska stihneme. Ale my pořád porcujeme mamuta tady, jako jo, No ale takhle přesně. to jakoby je. Já třeba úplně, není to o tom, že by mi jako, že bych nebyla nadšená z toho, že do oboru vstupují lidi úplně mimo branži, to je úplně v pořádku, protože taky moc dobře víme podle Paretova pravidla, že 80% lidí z toho, co vystuduje, tak v tom životě nepracuje, takže je to naprosto logický. Co mě právě spíš fascinuje jiná věc, že já jsem to už možná i někde říkala, to je asi jako kdybych já se teďka rozhodla, že si otevřu fabriku na výrobu bot, jo. Nevím o tom prostě absolutně nic,
A takže já třeba ze svýho naturelu bych šla a šla se ty věci jako co nejrychleji doučit. Jo. A já se často setkávám jakoby s tím, že přesně jak si to i říkala, lidi to neví, ale oni ani neví, že by to měli vědět. A nebo se spolíhají na někoho nebo na něco. A mě vždycky babička říkala, nemůžeš si najmout někoho nebo chtít po někom nějakou práci, když sama nevíš, jako o čem ta práce je, jak dlouho trvá, jo, jestli tě prostě nevodí za nos v tomhletom, jestli ten výstup, který ti vlastně předal, jestli to je to ono. Jo. To není o tom, že se ze mě stane univerzální vojak a budu umět všechno. Jo. To je samozřejmě nesmysl. Ale a byla v tom hluboká pravda. A já mám pocit, že o tom mluvil i Paul Reich v nějakých taky. To je to stejný, jako kdybych já si šla otevřít restauraci a zároveň si pro Boha nebyla schopná stoupnout jako k tomu No. sporáku, když mi onemocní šéfkuchař. Prostě musím to být schopná odvařit. A nebo teda fakt mít někoho v záloze, kdo tohle to jakoby, jak kdo to zvládne, jo. Ale tady je takový jako zvláštní přístup ve spoustě věcech, že spousta investorů nebo majitelů nebo podnikatelů má pocit, že teda něco zainvestuje, pořídí, někoho tam nasadí, jo, a ten někdo to za něj jako udělá. Ale pokud nemá aspoň špetku znalosti toho oboru, tak ho ty lidi prostě vodí za nos, okrádají a okrádají ho třeba hromadu let. A teďka prosím vás, já nechci nikoho děsit, ale já jsem na té druhé straně, i když jsem na té vaší straně, ale zároveň na jiné straně. Kdy my to vidíme, ty reální příklady z praxe, kdy se to jako děje, to jsou samozřejmě věci, které se veřejně nedozvíte. A to by bylo samozřejmě, to si jako firma ani nemůžu jako dovolit, ale opravdu ty věci, co tady říkáme, jsou jako z hluboký praxe. Jo. A já Takže jsem, jo, pardon. určitě, ne, já tím jenom chci říct, že vlastně třeba tohle to jakoby, co se týká vzdělání. A já jsem si dělala, ještě když jsem dělala, když jsem končila disertačku, tak jsem dělala samozřejmě hromadu různých nějakých jako výzkumů a podobně. A dělala jsem jakoby i do zahraničí ty výzkumy. A tam jsem třeba zjistila, že je naprosto odlišný jakoby přístup ke vzdělávání zaměstnanců. Protože u nás spoustu lidí řekne, no tak já je jako vytrénuju, já je vyškolím a oni půjdou ke konkurenci. Jo. Jenže ono je to o tom, že když školej všichni, tak je v zásadě úplně jedno, kdo ke mně přijde, protože ten člověk taky víme, že už to základní proškolení má a na západ od nás mají určitý typy školení, který dělají periodicky. A tím nemyslím BOZPOčko, jo? Tím myslím opravdu odborný kurzy, protože to není o tom, že by ty lidi nevěděli, o čem to je, ale oni to velice rádi zapomínají. Jo. A toto tě teď tím způsobem si jim to fakt jako připomíná. A toto je i jedna z těch cest, jak držet ty standardy, ty kvality, i těch služeb a toho všeho, a těch, hlavně těch procesů uvnitř té firmy. Jo. A to spousta hotelů opravdu nemá nastaveno. A ještě jedna teďka poslední, než ti já už předám slovo. Já jsem fascinovaná z toho, kolik provozovatelů nemá, stále nemá písemný rozpočet na příští rok nebo na tento rok. Pro Boha, prosím vás, i sebeblbější rozpočet, nemusí být perfektní, ať je pro Boha aspoň nějaký, ale mějte ho písemně. Protože ty věci, fakt, když nejsou písemně, tak jak víte, co máte plnit. Jo? Fakt to takhle funguje, prostě ověřený lety. Proč myslíte, že velký hotely, řetězce rozpočtujou klidně na denní bázi? Oni moc dobře ví, proč to dělají. Jo? Takže pojďme se tímhle tím inspirovat. Stačí aspoň po měsících, ale prosím vás, mějte rozpočet. Jestli nevíte, jak na to, je tady x cest, jak se to naučit, jak se to dozvědět. Není to nic jakoby složitýho. Akorát je potřeba umět dobře komunikovat s vaší paní účetní. Tak Jaruš, pojď do toho. Ty jsi mi pinkla krásný mezitéma, jenom Ano. protože ty jsi tak hezky řekla. Já bych chtěla dát příklad, protože když si někdo otevře fabriku na výrobu bot, to je právě krásné na tom prodávat zážitky služby, jo? To je obrovský rozdíl mezi hmotnýma Obrovský, statkama. obrovský, Když si ano. otevřete fabriku na výrobu bot, tak vy ve finále vidíte na té botě, jestli ten člověk to dělá dobře nebo ne. Hlavně si ty boty můžou zkusit, že jo? Přesně tak. Což A je vy víte, nevýhoda jestli... našich služeb. Tam si to jako neskusej, než to zkusej. Ale když se prodává služba nebo se podniká ve službách jakýchkoliv, tak my pracujeme vždycky s představou toho klienta ve všem. Co se týče prodeje, teď se bavím. A
Ale tam přesně, jak jsi hezky řekla, my když nebudeme kontinuálně školit ty zaměstnance a dávat jim inspiraci a chuť do toho oboru, což já jsem to měla ve svý prezent na začátku v tom medailonku, já jsem to neřekla, hotelnictví minimálně v český zemi tady na našem území má hrozně špatný renomé. Ano. Když čteme v novinách o hotelnictví, tak velmi špatně. A já sama bych si přála, až se svojí dcery za 10-15 let zeptám, co bych chtěla v životě dělat, a ona mi řekne, mami, já bych chtěla být v hotelnictví, tak aby se do ní všichni nepustili, že tam nebude mít dost peněz, bude Ano. pracovat od Ano. nevidím do nevidím. A tohle si myslím, že je naše malinko tady poslání nás žen v hotelnictví tohle změnit. Je to tak. Já jsem o tom ještě asi nemluvila do onlineu, ale mluvím o tom minimálně třeba na kurze, přesně to, co ty si řekla. Ta image toho oboru opravdu není dobrá. Ať už je to teda z neznalosti, ono bohužel často vidíš i na místech establishmentu, kde vlastně se rozhoduje o nás bez nás. Když se podíváš, že a teďka nic pro boha proti zemědělcům, jo. Ale tam, když se nedaří počasí nebo cokoliv, tak se jim okamžitě posílají dotace. To, že HDP mají nižší, než co přináší náš obor, ale my nemáme ani naše ministerstvo. Což o to, že nemáme ministerstvo. A že pořád neví, co s náma, jestli patříme pod MMR nebo pod obchod. Za mě teda spíš pod obchod, ale budiš, jo. Ale tady vlastně my nemáme ani zákon o cestovním ruchu. A to je prostě jenom proto, že se nejsou schopni dohodnout všechny složky, všechny typy asociací, které nějakým způsobem vlastně s tím naším biznesem souvisí. A my furt nejsme schopní, a tím jsme roztříštěný a netáhneme za jeden pro vás, no tak si z nás samozřejmě dělají dobrý den. Protože ví, že tady u nás není ta masa. Když to u těch zemědělců, jo, a teďka, pardon, nic fakt proti nic proti zemědělcům, jo, tak oni prostě vezmou ty traktory a prostě nejedou před ministerstvo. Jo. A co uděláme my? A já, když se podívám historicky, všechno, co se kdy zkoušelo, já chápu v našem oboru taky, jako, kde není šedá ekonomika, upřímně řečeno, jo. A úplně si nejsem jistá tím, co teďka vlastně tady předvedli změnou od 1. ledna, co se týká dohod a podobně. Já třeba v této chvíli vůbec jako třeba nevím, jak můžu zaměstnávat třeba neplnoletýho studenta, který by chtěl na brigádu nebo nějakého stážistu, tak já vůbec vlastně nevím, co s ním v tuhle tu chvíli. Jo. Není třeba vyřešeno, když má někdo souběh několika dohod, kdo je ta firma, která ve finále teda bude hlídat všechny ty tři dohody třeba, jestli už se náhodou nepřekročil nějaký limit. To je tak nedotažený, to je takový bordel, že jsem to neviděla. A všimni si, že vždycky, když se něco zkouší novýho, ať to bylo EET, a já nespochybnuju tenkrát myšlenku EET, jo? Mělo to nějaký smysl, tak kde se na kom se zkoušela jako první? Kdo jediný vlastně tím prošel de facto? Zase prostě to byl náš obor. Jo? A proč? Protože se bojí šáhnout do jiných oborů, protože tam je třeba nějaký jiný důvod pro to, já nevím. Jo? Údajně v šedé ekonomice jsme čtvrtý. Ale všechno, co se testuje, nebo všechno, co se první zavádí, jde k nám okamžitě. Jo? A nebudu šahat do let minulejch. Víme už teďka zpětně velmi dobře, že nejbrutálnější opatření v průběhu roku 2021 a tak dále jsme měli my tady v České republice, primárně i náš obor. Jo? To takhle nikde jinde v zahraničí takhle brutálně prostě jakoby nastavený nebylo. A jakože na tom oboru tady nikomu jako nezáleží. Já nerozumím tomu, že tady furt nebyl pochopený plný potenciál tady toho oboru. Jo? Rakušáci to pochopili už dávno samozřejmě. A my tady nemůžeme jako brečet nad tím, že nemáme Alpy. To je úplně jedno, máme tady hromadu dalších věc. Ale já teda nemám pocit, že by ten obor byl kdo ví jak podporovaný. Jo. A bohužel tam není ani dost jakoby... Podle mě ty lidi, kteří by tam sedět měli, kteří o tom rozhodují, tam prostě nejsou. Jo. To jsou jednotky kusů a nevím, prostě celkově z toho teďka nemám úplně jako dobrý pocit. A i to, co se vlastně jakoby týká teďka, když bereme právě přesně ty nehotelový lidi, kteří vstupují na ten trh, což je naprosto v pořádku, ale ten trh v tu chvíli není vůbec jakoby balancovaný. Jo? Když si vezmeš, když přesně říkáš, jo, pokud máš tamhle jeden pokoj a chceš ho pronajímat, tak ho klidně pronajímej, pane bože, jo, co se týká nějaký tady ty regulace nebo tak, ale hotel musí splňovat mrak věcí, i co se týká bezpečnosti, hygieny, bla, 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 miliardu věcí, kterýho samozřejmě stojí peníze, jo. A teďka se na tom onlineovém trhu potkáš se všema těma ostatníma, který tady to vlastně splňovat vůbec nemusí.
Přesně. Jo. A to je tak brutálně, jakoby to jsou tak nerovné vlastně podnikatelské podmínky, že jako chápu, že ty hotéři jsou naštvaní. Jo. Takže celkově se toho děje nějak jako divně a moc. A ještě, jak jsi říkala, k té image. Vždyť se podívej, teď už se to do těch lidí valí od těch pohádek. Když je tam hostinský, tak je to nějaký škarohlíd, prostě, který buď to okrádá, nebo prostě, já nevím, vrchní prchni. Jo, úžasný film, já ho mám ráda, ale zase, jo, zase na co to ukazuje. Takže vlastně já snad, a to je zase rozdíl mezi Čechama a zahraničím, jo. V zahraničí pan hotelier je vlastně trošku jako někdo, jako to bylo tady třeba za první republiky. To jsou zpravidla vzdělaný, inteligentní lidi, kteří umí x jazyků, mají vystupování na úrovni diplomatů a tak dále, jo, mají grooming a td. Ale dneska, jako já chápu, že chceme trošičku jako rozvolnit takovou nějakou šablonovitost, ale já třeba, když vidím, jaký je teďka třeba v některých hotelech, jo, zase nechci paušalizovat, když vidím, že třeba biznisová čtyřvězda a mají grooming standard jako mikinu s kapucou? No, Jako hello? Jako hello? Jako já ale chápu, že chceme jít takovou blízko té mladé generaci, ale to tam prostě nepatří tyhle ty věci. to Jo. říkáš hrozně hezky a to vlastně mezi náma to je jedna z oblastí, kde se šetří čím dál tím více odívání zaměstnanců a je to nejvíc špatně. Já v souvislosti se zahraničím já velmi často hodně sleduju Francouze a Italii. Když se podíváte na YouTube, tam prostě v Itálii a zejména ve Francii hotel, luxusní hotel je instituce. Ano, Tam oni jsou prostě... pyšní na to, co Jo. dělají a kde dělají a pod jakou značkou a nestydí se za svoji práci. Přesně tak. A mladí, kteří chtějí do oboru, tak jejich sen je pracovat v nějakým palácovým hotelu pětihvězdičkovým. A my bohužel tady tohle nemáme. Já jediný, co možná v Karlových Varech, jestli je pub, který tak trochu jakoby bledě odpovídá tomu, o čem já tady teď mluvím, ale my, když se podívám, Francouzi jsou tímhletím krmený, živený každý den v médiích, je to součást jejich životního stylu, gastronomie, hezky se A oblíkat, my umí to tohle moc prodat, umí to nemáme. hezky prezentovat, ale u nás No. je to bohužel tak, že přesně na ten obor vlastně padá tak blbý světlo, jo. A já vlastně ani neumím upřímně říct, jako proč ve skutečnosti, jo. Jestli je to jako z nepochopení, nebo, protože zajímavý je, že a teďka, když si vezmu třeba cestovky a hotely, jo. Mám zkušenost xkrát osobní. Když jde hotelový člověk pracovat kamkoliv jinam do oboru, tak je vysmáte jak lečo. Protože takhle flexibilního, operativně prostě vypracovaného člověka jen tak někdo nenajde, protože ten biznis je 7 lomeno 24 lomeno 365 a zažíváme na tom hotelu situace, co jen tak někdo někde nezažije a fakt to jsou lidi připravení do jakýhokoliv biznisu a s čímkoliv si poradit. Jo? Když k nám přijde kdokoliv jiný odjinut, no tak zpravidla po 3 měsících prchá, protože jsou v šoku z toho, jak náročná to je práce, fyzicky, psychicky, že to není tak romantický, jako když sedím v restauraci jako host. Já si taky nemůžu myslet, že když jsem byla 3krát na dovolený, že mám na to si otevřít hotel. Jo? Prostě to takhle úplně jako nefunguje. A když se člověk podívá prostě do toho zázemí, do toho všeho, vemte si jenom, jakýma všema technologiemi je prošpikovaný náš obor. To je prostě neuvěřitelný. Já mám pocit, že dneska by lidi měli vystudovat IT, než půjdou dělat do našeho oboru. Jako jo. A to nepočítám takový ty nároky samozřejmě na jazyky a na nějaký jako další, jakoby na nějakou přirozenou inteligenci, že umět si poradit s těma věcma a tak dále. Ale mně to přijde taky jako smutný, že je to poměrně opravdu jakoby sofistikovaná a náročná práce. Pokud se teda dělá tak, jak se dělat má, samozřejmě. Jo. Ale vůbec není jako pořád není ohodnocena. Jo. A je to nádherná práce. To Je je jako úžasná, jako je to, úžasná já jsem teďka práce. narazila na nějaký svůj starší článek, kde jsem psala, že vlastně, já už nevím, pro koho jsem to tenkrát psala, ale že vlastně práce s lidmi je ta nejtěžší a nejkrásnější zároveň. Jo. Protože ten people business je fakt extrémně těžký. Jo. Vem si, kolik je jako naturelu lidí, teďka s tím musíš jako pracovat, teďka si to potká v jednom týmu, jo. No Ale určitě.
No nic, hele, nebudem tady brečet, to není rozhodně jako Ne, teď jsem téma. chtěla říct, my tady nechcem brečet, přátelé, my Ale chceme poukázat na ty příležitosti a na přesně to, čemu tak, se chceme věnovat. jdeme nachytřovat, jdeme inspirovat, Aby ale vlastně, jestli poprosím o nový slide, protože ty, určitě, určitě tě hnedka ti ho tam jdu dát. o A čem tady si to tady nebylo chci. ani jako v plánu, ale tak nějak to nějak vyplynulo. Ale vlastně to je v pořádku, protože my jsme tady mluvili o začátku té mojí prezentace, já to potom vysvětlím. Já jsem to nazvala trvalá udržitelnost, ale zdravým selským rozumem, a to i z jednoho prostého důvodu, protože mám pocit, že se z eco-friendly biznisu nebo té strategie dělá hrozná věda. A já vám teď chci představit svůj pohled na to, který se nějakým způsobem stále vyvíjí a byl jiný před 2 lety a dneska je tak jiný. A chceme vám vlastně tady s Jiřinkou dát nějaký 3 jednoduchý tipy, abyste mohli začít hned tady prostě ze dne na den. Ale vlastně to důležité, co chci říct, touhle prezentací celou je, že tohle není cesta pro každýho. Stejně jako někdo je vegan a někdo tu cestu necítí, tak je Já v jsem pořádku. flexitarián, jsem zjistila. No a mimochodem, já jsem teď viděla průzkumy, protože Německo má to v tomhle prvenství, flexitariánství. Mají německý předky, tak Evropa, možná proto, hele. no, Evropa jde touhle cestou. Evropa za 10 let bude zemí flexitariánů. Jenom aby všichni věděli, co je flexitariánství, to jsou vlastně lidé, kteří, já se mezi ně taky pasuju, kteří si dávají pozor na to, co jí. Jí maso, ale nejí ho každý den, protože to maso berou, že je tam určitá samozřejmě, zabíjí se zvířata, ale respektují, že naše tělo, nebo respektujeme, jsme flexitariáni, respektujeme, že naše tělo potřebuje maso z nějakých důvodů, ale nechceme úplně tu přírodu ničit a celkově přispívat k nějakému utrpení zvířat, takže to je vlastně flexitariánství. Maso ano, ale pouze občas. To, co vlastně bylo přirozené pro naše babičky. Tak to dřív se maso jedlo jenom v neděli, že jo? To zase jako úplně říct nemůžu, protože když tady vidím ty svoje 3 dospívající, který pak říkají, a maso tam nebude. Ale na tobě to flexitariánství vidět je, na mě vidět není zatím na postavě, ale třeba Ne, za pár let ale tady já si myslím, trochu. že to není jakoby tohle, ale že nevím, proč ty jsi flexitarián, já si myslím, že to jsou samozřejmě osobní preference jídel taky, ale Určitě. ta A já i je to zjišťuju, že úplně. čím jsem starší, tím vlastně mám celkově jakoby nižší jakoby potřebu jakoby masa obecně. Jo. A když mám možnost, jakoby, pravdou je, že nás nikdo vlastně neučil, já jsem trošku jiná generace než ty, že jo? Ale nás nikdo úplně jakoby neučil dělat vlastně výborný vegetariánský jídla. Jo? Nebudu říkat jako ro, to nejsem ten styl mi úplně jako nesedí, jo? Ale jako vegetariánskou stravu mám ráda. Ale pravdou je, že vlastně mě nenapadá třeba tolik kombinací těch jídel, jako to, co je člověk prostě zvyklý jako vařit, jo. Ale to se dostáváme trošku někam jinam. Ale mě tady s tím slajdem se mi úplně evokovala ještě kdysi, když jsem působila na VŠE, tak chodil do přednášek, občas chodil vlastně Karel Doubek, což je vlastně ředitel Adrie, že jo, která je leta známá. Je to známý vlastně hotel právě proto, že tam se zeleně myslí zevnitř, jo? Protože ty věci musí jít od spodu nahoru. Prostě green management nebo obecně udržitelnost a podobně není něco, co vám někdo befelem prostě nařídí jako nahoře a ty teďka prostě uděláš jako CTRL, CTRL a budeš podle toho fungovat, jo? To je právě něco, co vychází jakoby zevnitř těch lidí, jako ty si říkala, jo, prostě žijeme tím pohostinstvím, jo. To není něco, co ti může někdo nalinkovat nebo nařídit, ale prostě buď to z tebe je cítit nebo není. A třeba z tvých příspěvků na sítích je to cítit absolutně. Jo. Já si vždycky kochám, když tam hodíš nějaký storíčko nebo něco, tak si říkám, co zase dneska pekla, co zase dneska jako dělala, koho tam zase hostila, co bylo, jo. Takže, ale jo, pojďme, hele, no a co jsem chtěla říct u toho Karla Doubka, že on není ten typ, který se bude honit za nějakýma certifikátama, jasně taky tam nějaký měl, nebo nevím, jestli ho ještě teďka pořád udržuje, nebo on to taky samozřejmě všechno stojí nějaký peníze a podobně, ale o tom to hlavně není, jestli mám nějakou květinu nebo nemám květinu, ale
On říkal tenkrát, že nějaký student se ho ptal, jestli mají třeba všude ty úsporné žárovky. Jo, už je to pár let zpátky. A on říkal, ano, když doslouží ta stará, tak tu novou už vyměníme za tu, no, za tu úspornou. Jo? Ale ne jako třeba k tomu má přístup někdo, kdo se snaží vehementně to tam jako narvat, tak prostě jde, vyhází všechno, co prostě jakože není úplně eko, a nahradí to hnedka, jde nakoupit, prostě jde tam vysadit všude nový jako žárovky. Jo? To právě přesně není ten úplně přirozený ekologický přístup tady k tomu. Jo. No a já tady ještě na úvod, který je po 3/4 hodiny, ale nebojte, my to teď vezmeme To ne, ono hezky. teďka už to bude hezky, rychle. Ale No. my jsme se o tom celou dobu bavili, to je udržitelnost, řekneme si proč. Ale to, co já chci tady říct, je, že my se na to díváme ekologické hotelnictví. Za mě je to velmi omezený. Já si myslím, že já jsem to, ti to říkala jednou soukromě, to by se to líbilo, já to tady řeknu ještě jednou. Ubytovací zařízení obecně se otvírají tam, kde je to krásné, kde je krásná příroda, památky, zkrátka na místě, kde to prosperuje. A to není o tom, že hotel bude hrozně eco-friendly, ale všude v té destinaci se budou válet odpadky, nebude se tam respektovat příroda, ekosystém. Takže já bych se tady úplně nebavila o trvale udržitelném hotelnictví, ale o trvale udržitelném cestovním ruchu, aby Ano. my jsme přispívali k rozvoji toho místa, díky kterému my máme vlastně tu hojnost. Hojnost toho, že tam chtějí ty lidi jezdit, že se jim tam líbí, že to dál šíří po sítích v dnešní době. A já si myslím, že naší povinností, a moje generace to tak vnímá, že to je přirozený. Pokud já si beru, tak bych to tam měla vracet. A ne, že si budu brát tu krásu, ale nebudu podporovat místní producenty, farmáře, ale nechám si tam zavážet neustále makro a velkododavateli suroviny. A Takže i tohle je vlastně ekologie za mě. rozhodně v zásadě nás to teďka přenáší do úrovně jakoby destinačního managementu a destinačního marketingu, což je zase ještě úplně jako širší a další kategorie. Ale já to říkám i všem provozovatelům, ať už na kurzech nebo kdekoliv. Já říkám, uvědomte si hlavně jednu věc. Ten klient z drtivé většině případů k vám nejede, protože hotel. Oni k vám jedou za prvý, buď to, že tam mají účel cesty, ať už pracovně, takže prostě musí. Druhá věc je, oni k vám jedou, protože lokalita. Jo? To, co vyhrává, je lokalita a teprve potom se řeší potom nějaká konkurenceschopnost mezi těma jednotlivýma ubytovacíma zařízeníma v té dané lokalitě. Jo? Ale musíme tam destinačně ty lidi přitáhnout. Jo? A to je něco, já vím, že Czech Tourismus a podobně se o to nějakým způsobem jakoby snaží, za mě to prostě furt není dost. Jo? Ale nevadí, jdeme dál. No a my jsme vlastně mluvili o udržitelnosti, takže to jenom, abychom uvedli správně, jak to má být trvale udržitelný rozvoj, vlastně se štěpí na tři části, ekonomický, společenský a ten ekologický životní prostředí. A my jsme se tady bavili o atraktivitě oboru, o tom lidském kapitálu a to je vlastně ta společenská, sociální úroveň toho trvale udržitelného rozvoje. A za mě tohle je budoucnost trvalé udržitelnosti. V první řadě se postarat o lidi, aby oni se dokázali rozvíjet v rámci toho ubytovacího zařízení a tím obohacovali to místo. Ale rozvíjet, abych to uvedla do praktického, no, teď jsem se tady Ano, zamotala. potřebujeme příklady, příklady. Příklad, takže přijdu. Ano, nebudeme Těchat na pomoc, ano. autentická Jarka se tady Ne, ale tady jako o tom zamotala. to je, no tak nejsme stroje, že jo? Ne, jenom mně se velmi často stane, že přijdu třeba do hotelu. Já mám víc klientů, se kterými pracuji delší dobu a já tam přijdu a tam jsou naprosto úžasní lidi na recepci, v obsluze, ale já na nich po těch 3, 4 letech pozoruju, jak ztrácí kolikrát energii pro tu práci a už tam chodí jenom pro ty peníze a samozřejmě i z pohodlnosti. Jo, není úplně ono měnit práci neustále, taky není komfortní. A ty lidi, já to na nich vidím, že chtějí být pohostinní, vlastně chodí do té práce, protože jim přináší radost a radost těch hostů. Ale oni nemají zázemí nebo podporu v tom vedení. Takže vám, a samozřejmě to je teď velký téma, moje generace a mladší mají ekologii, tu trvalou udržitelnost, sustainability byly ty přirozeně v krvi.
Ale vy jste se s Ale tím narodili, vy to máte v DNA. A já jsem přesně. za to teda nesmírně jako vděčná, protože zrovna včera jsem tady sledovala nějaký pořad jednoho vědce a on říkal, říká se tomu nějak, teďka mi asi úplně nebudu úplně přesně citovat ten název, něco ve smyslu jakoby ekologického dluhu, jo. Jo. Protože my totiž se tady pořád jakoby ohrožujeme tím, že je logický, že to, co dělám, se neprojeví v té přírodě nebo kdekoliv jakože hned. To všechno má nějaký dojezd v řádu měsíců, let a dekád. Jo. To znamená, to, co já vlastně tvořím dneska, tak možná to neovlivní život mých dětí, ale třeba mých vnoučat. Jo. Jo. A protože nám to přijde hrozně jako vzdálený časově, tak máme tendenci ty věci trošku jakoby podceňovat. A to je, když se takhle prostě budeme jako chovat vlastně všichni a pořád, no tak kam nás to dovede, že? No, přesně tak. Takže, ale hezky jsi řekla, je to součástí DNA, ty nový generace, ono se tomu říká i v sociologii, nějaký fenomén, mám pocit, ekologická frustrace, že ty lidi už na sobě nechtějí vlastně pracovat, protože nevidí svoji budoucnost v důsledku aktivit předchozích generací. Takže je třeba si uvědomit, že nám tady nastupuje generace mileniálů a mladších, kteří nebudou chodit do práce jenom kvůli penězům, ale budou tam chodit, samozřejmě si za to nechají zaplatit, ale budou tam chodit, budou pracovat pro takový subjekt, který, se kterým můžou sdílet svůj životní postoj ke Kde jim to světu, dává své osobní smysl? hodnoty. Takže a mě tohle hrozně mrzí, že já přijdu a vidím úžasný, krásný, pohostinný bytosti, kteří by to rozvíjeli, kdyby dostali příležitost. A na druhou stranu vidím tu generaci těch ředitelů, majitelů, kteří samozřejmě jsou tlačeni náklady, ekonomika je tlačí, ale vlastně nevidí nebo nedokážou vidět očima té nové generace a tím pádem je nevědomky utlačují a berou jim tu energii pro tu práci. A to si myslím, že je největší téma z trvalé udržitelnosti, zachovat ten obor, aby byl trvale udržitelný. My tady sami nezachráníme planetu, ale můžeme dát příležitost lidem, kteří třeba za 10-20 let vynaleznou něco, co ten obor skutečně posune. Hele, já mám tady k tomu vlastně dvě poznámky. Jedno, co podporuju, nebo teda co potvrzuju, a zase nechci to paušalizovat, protože to není vždycky beze zbytku pravda, ale často se nám stane, že nás vlastně poptá někdo jakoby z nižšího managementu a vlastně nás používá jako takový ombudsmany před tím vedením toho hotelu, aby se jim podařilo něco prosadit. Jo? Že vlastně na jednu stranu je to skvělý, že ten tým a ty lidi si to vlastně sami uvědomují a chtějí ty věci někam jako něco posunout. Jo. Pak je smutný, když to prostě krachne na tom, že tam neprorazíme ten skleněný strop toho managementu, ať už z různých jakoby důvodů. Jo. I když se říká, že jo, tyhle ty věci prostě by měly jít od, nebo nemusí jít od zhora dolů, ale tady je potom vidět, že třeba nefunguje ta komunikace, ta vertikální, jo, z nějakých důvodů. Což je jedna věc. Druhá věc, co jsem chtěla říct, já bych úplně jako nepropadala panice, jo, protože když se podíváme na události roku 2020-2021, jak se říká všechno špatný pro něco dobrý, tak co je fantastický a co bylo neuvěřitelný, já když jsem vnímala, co se vlastně v tom následujícím roce, tím jak byly ty lockdowny, teď se jako minimálně jezdilo, téměř se nelítalo, že jo, a tak dále, ta příroda je obrovsky mocná a dokáže neskutečně rychle se revitalizovat. Až jako neuvěřitelně. A co bylo neuvěřitelné, co jsem vnímala v tom roce 21, potom třeba ještě trošku v tom 22, jak se najednou změnilo počasí. A já jsem si najednou úplně připomněla, že tohle to přesně byl ten styl počasí, jaký já si pamatovala v dětství. Kdy třeba v létě každou noc pršelo skoro. Jo, prostě bylo zalito. Jo. Úplně byl jiný vzduch, úplně bylo jinak, úplně, jestli jsi si všimla, bylo i jinak modrý nebe. Jo. Dobrá, no. A co je úžasný, teď jsem slyšela zprávu, protože vím, že byl docela solidní průšvih, co se týkalo vlastně spodních vod, že už jsme byli jako na kritické hranici. A teďka jsou doplněný vlastně, už vlastně hladiny spodních vod. Jo. Takže ono se to dokáže všechno, ještě dokážeme zatáhnout za tu ruční brzdu a ty věci jakoby zvrátit. Jo? Takže
Neklesejme na mysli. Ne, naopak, já Naopak. samozřejmě každý máme svoji sociální bublinu, já mám takovou sociální bublinu lidí, kteří jdou hodně touhle cestou a naopak, já jsem velmi pozitivní, protože dneska už je dokázáno, že stačí 20% společnosti, která Ano. půjde jedním směrem, aby se to změnilo vlastně na té strukturální basic úrovni. A já si myslím, že každý rok těch přibývá další generace. A my jsme dneska generace, která už je ekonomicky silná, a vlastně svými penězi my určujeme chod té budoucnosti, jakým směrem to půjde. A to je vlastně super, proto jsme se i tady potkali a bavíme se o tom. Takže já začnu jenom greenwashing termín, kdo nezná, kdo zná. Pro mě je to zásadní, protože se toho využívá, zneužívá se je. Ano, zneužívá. Zneužívá se ekologie, téma ekologie trvalý udržitelnosti v marketingu, aby se zatraktivnila značka. A není to jen v tom, je to napříč obory. Jsou to jakýkoliv praktiky, kdy vám třeba, dám příklad na oblečení, půjdete do H&M, vidíte tam tričko, je tam napsáno ekobavlna, biobavlna, ale když se podíváte na štítek, tak jsou tam třeba jenom 2% a zbytek je klasika. A to je typický greenwashing. Nechci pošpinit firmu H&M, ale je to zkrátka fast fashion a víme, jak to funguje. Takže to Nejsou je jediný, byl greenwashing. to prostě jeden příklad z mnoha. Přesně tak. A to samé je v hotelnictví. Proč to dávám na úvod? Greenwashing, totiž termín jako takový vzniknul v hotelnictví, což ví málo kdo. Jestli můžu poprosit o další slide. A asi není ubytovací zařízení, které by nemělo v koupelnách tu klasickou cedulku, když visí ručníky, necháme je, když je dáte na zem, tak vám je vyměníme. A vlastně greenwashing termín pojmenoval známý výzkumník americký, když v Americe přijel do hotelu a viděl tam tuhle cedulku. A vlastně mu to přišlo naprosto absurdní, protože si uvědomil, že ty hotely to nedělají kvůli přírodě, ale dělají to kvůli sobě a svýmu zisku, protože tím, že Nemáte méně ty. berete, víc vyděláváte. Když to tak řeknu, nemáte takové náklady, asi Šetříš tak. variabilní náklady a je to samozřejmě dobrý Přesně. marketingový tahák, jo, to si jako pojďme říct, takže je to tak. A mně to přijde jakoby úsměvný, já vím, že teďka vždycky vidíš nějakou tu průhlednou nálepku na té dlaždičce v té koupelně. Upřímně, kdo to takhle... My jsme se vlastně bavili o tom tématu, jak to, co dneska vlastně zvolíme vlastně do toho videa. Ideální zákazník, prosím vás, ideální host, jo. Vezte si svoje ručníky, vezte si svoje župany, svoje přezuvky a ideálně svoji kosmetiku, jo. A tím pomůžete planetě úplně nejvíc, jo. My ke kosmetice se dostaneme, protože to se samozřejmě děje čím dál tím víc, že lidi si vozí radši svoji kosmetiku. Já tady se odkážu na něco, No co já, já... než bych tam umyla všechny svoje vlasy v tom malinkatým flakonku, já potřebuju 3 ty flakonky. A teď ještě samozřejmě já třeba řeším hodně složení, protože u mě v koupelně nenajdete mnoho kosmetiky, ale když už nějakou, tak to musí dávat smysl. Takže i to je velký téma. Ale já se dostanu zpátky tady. Tohle je můj report, který já naprosto zbožňuju. Každý rok ho dává Booking. Všichni, kdo jsou na Bookingu, tak asi zpozorovali, že v loni pro Českou republiku Booking spustil to hodnocení, jestli jste eco-friendly, je to ten počet lístečků pod vaším profilem. Za mě k diskuzi, ale samozřejmě oni ví, proč to dělají, protože tenhle report už dělají několik let a samozřejmě z toho jasně vychází, že ta tendence cestovat udržitelně tady je a znásobilo se to po covidu, kdy si lidi mnohem víc uvědomili vlastně svůj dopad na planetu, na všechno, co se děje. Já jsem jenom tady vypíchla z reportu za loňský rok, vyplývá, že 49% lidí nebo cestovatelů se domnívá, že eco-friendly varianty a nejen cestování, to se týká všeho, jsou nákladnější. A to je No, samozřejmě... to je hluboce zakořeněná představa, ale jakoby masy lidí, většiny lidí. No. Teď jsem chtěla říct, protože samozřejmě tohle není report, který by se dělal na vzorku tisíci cestovatelů napříč republiky, to jsou 10 tisíce, 100 tisíce lidí, jestli se nepletu, kteří se
jejichž odpovědi se takhle analyzují a výsledkem je tenhle report, který si každý může stáhnout na jejich stránkách a přijde mi to velký zdroj inspirace. Co je ale důležitější pro nás, je, že 43%, dneska už je to 43, ono co každý rok roste, 43% cestovatelů nebo těch dotazovaných je ochotno si připlatit. A to je přesně ten mindset. Radši si koupím míň, koupím si míň masa, ale koupím si ho od biofarmáře a radši pojedu na nějaký, nepojedu do Paříže, ale pojedu tamhle na periferii Paříže do regionu nějakého, ale pojedu do nějakého super hotelu, který je eco-friendly, super ve smyslu ekologie a přístupu k přírodě. Takže tady je třeba si uvědomit, že roste ta skupina těch, kteří vlastně jsou ochotni dávat víc prostředků za to, že pojedou do ubytovacího zařízení, které sdílí stejné životní stejnou hodnoty hodnotu. jako on. Ono samozřejmě potom můžeme jít takový o krok dál a zkoumat, o kolik procent si ten cestovatel je ochoten zaplatit jakoby navíc za tuhletu věc. Samozřejmě asi, kdyby to byl dvojnásobek, tak to procento bude asi zřejmě výrazně nižší. Ale o tom to právě není. A to už jsme si jakoby řekli. Já teďka nechci jako tvrdit to, že už budu tady používat na úklid jenom, že si koupím 10 kilo jedlý sody, do toho si nakoupím 2 kila citronů a vinej ocet a taky to zvládnu, jo. Teda ne vinej, ale bílej ocet, jo. A taky to zvládnu. Tak ale... prosím vás, tady já mám osobní zkušenost. Já jsem prošla touto fází ekologického fanatismu a musela jsem asi po 3 měsících naběhnout do drogerie a koupit tu nejhorší chemii, abych se zbavila v koupelně plísní, která vzniká přirozeně v důsledku vlhkosti. Takže já už mám tento fanatismus zelený taky za sebou a chápu, že v tom ubytovacím zařízení já to bych nelze. opravdu nechtěla jít. Tam jako ani jako nesmíš, tam jako podle hygienických norem v zásadě opravdu fakt musíš použít, já teďka nevím přesně z hlavy ty procenta, kolik tam čeho, kde, jak, to jsem řešila, když třeba řešíme pro klienty potom nějaký jakoby hygienický normy, když se potom vlastně píše takový ten papír vlastně na krajskou hygienu a tak, když vlastně otvíráš hotel, ale tam je to prostě chemie, to jako, jak máš jako jistotu nějaký jako opravdu jako hygienický, nezávadný, jakoby, nechci říkat až jako sterilní čistoty, protože samozřejmě každý host, který tam přijde a samozřejmě ví, že tam před ním někdo prostě bydlel a spal, tak ale chce mít takový jistotu, že jde do toho čistého. Vlastně i tohle to je vlastně jeden z těch hlavních důvodů, proč se vlastně v naší branži používá primárně jako bílá barva. Jo? Ale ono těch důvodů je víc, ale to nevadí. Nechám tě povídat dál. Ne, jenom to projdem, ať se dostaneme k těm typům. Vyšlo z toho reportu, že 60% cestovatelů znovu používá jeden ručník. Dostaneme se k tomu. 69% cestovatelů chce, aby se peníze, které v destinaci utratí, vracely zpět místním komunitám. Kdo malinko se o tohle téma obecně zajímá, o ekologii, zero waste, udržitelnost, tak ví, že v médiích, když se o tomhle tématu píše, baví, tak je velký důraz na lokálnost. Na to, aby... Jo, to je... Dneska se ukazuje, že globalizace na všech úroveních má svoje limity a my se navracíme zpátky. Pokud se nepletu, když se podívám z pohledu třeba módy, Adidas už dneska vyrábí téměř všechno zase v Německu. Mm-hmm. A rostou mu tržby, protože dnešní zákazník je ochotný připlatit za kvalitu a za to, že podporuje něco, co je dělané v rámci Evropy jako regionu. Je to jedna z věcí, který zase pomohla situace roku 2020-2021, kde byly výrazně samozřejmě omezený přepravní služby. A najednou jsme zjistili, že když něco vyrábíme na Tajvanu nebo někde jinde a přijde takováhle situace, tak jako nemáme co prodávat. Jo. Přesně tak. Protože něco nejlevnější neznamená, že to je nejlepší, že? Tak ono je to nejlevnější jenom pro naší peněženku, ale právě dnešní generace si uvědomuje, že ten dluh nebo ta cena se neplatí v penězích, ale v poškození té přírody. Takže 3 konkrétní typy, my se podíváme na ručníky, na tu logiku, já tím navážu na to téma toho greenwashingu.
Podíváme se na snídaně, tam vám dám i jeden takový marketingový tip, jak se zviditelnit hezky, a podíváme se na, to vám ukážu z praxe, mám tam krásné fotky z jednoho hotelu, aby jsme přistupovali k ekologii, pokud chceme, aby jsme to vzali v potaz, ale aby jsme skutečně stále si to uměli spočítat a nesnižovali hodnotu svojí značky v důsledku určitých rádoby eco-friendly rozhodnutí. Takže na to se podíváme, jestli můžu poprosit další slide. My se podíváme na ty ručníky. Já jsem to pojala trochu jinak. A podívala jsem se vlastně na průzkum, pro mě to bylo překvapení, jak často by si vlastně každý z nás měl doma měnit ručník. Protože vy si nebo neznám asi nikoho, kdo by si po každém umytí bral nový ručník. Moje holčičky občas jo, prosím tě, jo. Tak vychováváš novou generaci hotelových hostů, tak... Ne, zrovna dneska ráno jsem se rozčilovala v koupelně, když jsem viděla, a zrovna jsem si říkala, já tady se napíšu nějaký papír. Nebo jim budu přidělovat jako počet osušek a ručníků, jako protože mám pocit, že tady nemám 3 děti, ale 9, jo. No, to je. A samozřejmě teď je velikost ručníků, že moje mamka je zvyklá nám dávat mdžír malej ručníček, já mám ráda obrovskou osušku. No jasně. Takže samozřejmě záleží. Do toho chceš celá zabalit, že jo? To je jako no krásný. Jasně, pěkně. A to má nějakou úroveň hotelovou. Nicméně ten počet těch dnů, kdyby jsme měli maximálně ten jeden ručník, jsou 3 dny, protože i dneska, samozřejmě pokud se mějeme každý den na to, je dneska prokázáno, že po 3 dnech nebo po 3. použití ten ručník se tam množí mnohem víc mikrobů, různých plísní a to. Takže já třeba se přiznám, že každý 3 dny úplně neměním ručník, ale vlastně tohle mě dovedlo k určitému zamyšlení, že bych asi měla. A já se dostávám zpátky do hotelu, to je právě ty cedulky, co visí v těch koupelnách. Tak kohokoliv se dneska já zeptám ze známých, kdo cestuje, a zeptám se na téma ručníků, výměny ručníků, tak vlastně velká většina mi potvrdí, že tohle je pravidlo, který vlastně ty ubytovací zařízení nerespektují. A je to, dostáváme se k sociálnímu segmentu trvalé udržitelnosti, že se nepracuje se zaměstnanci. A pokud se rozhodnu tam mít tuhle cedulku, to je za mě, tak je třeba ten personál pravidelně proškolovat a říkat jim, proč to děláme. Protože samozřejmě my dostáváme tisíce pokynů, co a jak bychom měli dělat, ale ty lidi, když nechápou proč, tak to nebudou dělat, protože to nejde z jejich kapsy. Takže já bych se vůbec nebála, samozřejmě tady asi vyloučíme 5-hvězdičkový luxusní hotely, protože tam tohle je určitá forma luxusu, za který ten host platí a je to v pořádku, ale určitě bych se nebála změnit logiku a těm hostům jasně vykomunikovat, že měníme ručníky každý 3. den, klidně zmínit nějakou mezinárodní studii, proč tomu tak je, a trochu i ty hosty edukovat, proč by dál to měli tak dělat doma. Ale samozřejmě, pokud ten ručník hodí na zem, tak není problém ho vyměnit. A v momentě, kdy tuhle zprávu my řekneme těm zaměstnancům, tak věřím, že ty výsledky budou úplně jiný. Toť za mě asi k tomuhle. To potvrzuju, protože se mi už mockrát stalo, že i když prostě bylo všechno pověšené a tak dále, nic se na zemi neválelo, kromě teda snad možná samozřejmě té podložky, která tam je z bezpečnostního důvodu, když lezeš z vany nebo ze sprchy, tak to samozřejmě ano, ale rozhodně to nebylo třeba po 3 dnech a taky to prostě vyměnili jako všechno, nezávisle na tom. A oni byli schopni vyměnit i ty, kteří tam byli složený, jakože ještě nový, přesně, mám zkušenost, přesně. A vyměnili to právě, jakoby, jo, že kdyby aspoň takhle to rozlišili. Jo. Ale my tady narážíme totiž na to, že samozřejmě v housekeepingu to, že tam nepracují jako Češky nebo Slovenky, to víme, to už takhle prostě je mnoho let. Pracuje tam spousta vlastně zpravidla žen, prostě různých jakoby národností. A my často vlastně s těmi majiteli jakoby řešíme, co s tím teda jako dělat. Jo. Nám se nejvíc osvědčilo prostě mít návodný manuál v piktogramech, kde prostě neřeším jazykovou vybavenost toho nebo někoho, a
mít prostě piktogramový jakoby návod pro ty jednotlivý pokojský. Jo? Samozřejmě můžou jít na školení a tak dále, ale prostě tím, že to zpravidla nejsou češky, tak jim to školení je tak jako trošku k ničemu, ale může na to školení samozřejmě jakoby jít někdo, kdo to má na starosti. Nehledě na to, že tohle by mělo zajímat třeba i outsourcové firmy, které zajišťují tento typ zaměstnanců a měli by se o to zajímat taky. Jo, protože zase o to zajímavější to potom třeba pro ty hoteliéry je si právě od nich tyhle ty lidi vzít, protože ví, že už prošli základním proškolením tohoto typu. Přesně tak. A já jenom tady ještě na závěr, já jsem dala takovou, aby jsme dávali konkrétní tipy. Já asi před rokem jsem byla v hotelu a viděla jsem to tam poprvé. Hospitality, vychytávka, odličovací ručník. Protože my víme jako ženy, že líčidla jsou samozřejmě stále účinnější, řasenky jsou voděodolné, ale Přesně, všechno se samozřejmě... dělá super odolný, ale potom kdo to má vyprat, že? No, přesně, takže my všichni vlastně doma máme, si myslím, barevné ručníky, aby jsme nemuseli brát ty fleky, ale tím se dostáváme k bílé barvě, samozřejmě i psychologicky ta barva je jakoby, ta potrhuje tu značku toho ubytovacího zařízení, že je důvěryhodná, a že ty hosté se tam můžou cítit komfortně. Ale vlastně odličovací ručníky je něco, z čeho já jsem byla nadšená, protože jsem dostala v hotelu, jestli to bylo čtvereček 40 nebo 50 na 50, bylo to jiné barvy, tmavě modrý tenkrát, ale asi je to na volbě každýho. A Tak bylo ono to to může i vlastně... krásně ladit třeba s korporátníma barvama. Přesně tak. Vlastně každý hotel má nějakou svoji korporátní barvu. Nevšimla jsem si, že by někdo měl bílý loga. Jo. A když jo, tak je to bílo-černá. A to se potom nabízí, protože já tady u toho ty odličovací ručníčky, já jsem se s tím už setkala jakoby dřív. Přijde mi to úplně jakoby skvělý. Ale ono to musí mít samozřejmě logiku a kontext. Jo? Protože potom, a zase je to jedna z těch otázek, který jsem tam vlastně dávala na začátku na ten slide, pereme si sami, nepereme, možná něco ano, něco ne, jo. A potom přesně tohle to může být jedna z těch věcí, která přesně vejde se do té 10-kilové pračky, protože to nejsou jakoby velký kusy, to znamená, vypereš to tam za celý hotel, nemusíš to posílat do prádelny. A nebo se to potom dělá tak, aby to mělo logiku i v tom množství, jo. Tak se vlastně udělá třeba takový ten druhý polštářek v té stejné barvě, v té korporátní barvě, jako se vlastně použije ten odličovací ručníček. A Jo. vypadá to velmi hezky, velmi efektivně, jo, na oko jakoby hezky. A zároveň ty víš, že tady máš prostě hromadu bílého froté a prádla, jo, a tady prostě máš taky nějaký množství, jo, který má smysl, a to jsou ty odličovací ručníčky a třeba ty malý polštářky. A Jo. mým pohledem jenom to doplním z pohledu jako prodeje a nějak zatraktivnit značku v očích těch hostů. Samozřejmě je důležité to komunikovat těm hostům, aby to ten host bral, že je to služba navíc, přidaná hodnota, kterou se úplně neprezentujeme všude na sítích a na webu, protože i tohle jsou taky ty drobnosti, které vlastně ta konkurence vůbec o ní nemusí vědět, ale ví to jenom ty hosté, když přijedou. O to větší a hezčí je to překvapení. A samozřejmě nebudeme si nalhávat, je to ekonomicky zajímavá věc pro to ubytovací zařízení, když dokáže předejít tomu, aby častěji vyhazovalo bílé ručníky v důsledku toho, že je tam turbo účinná voděodolná řasenka, která zkrátka nejde vyprat. Takže to jenom za mě Je to taková... tak. Na druhou stranu nevím, nakolik to kdo jak řeší, ale co mám jakoby zkušenost, tak samozřejmě i ty ručníky jednoho krásného dne doslouží, tak jako to ložní prádlo a td. A spousta lidí si říká, no a co se jako s tím děje jako potom? Jasně, pokud to není děravý nebo cokoliv, nebo prostě změníme teďka změníme nějakou image, chceme to trošku jakoby obnovit, tak třeba penzion si od hotelu rád zakoupí nějakou rozumnou sadu prádla, to jako není určitě jakoby od věci. Bacha na monogramy, to jsme si říkali, cokoliv, co má logo, tak se stává suvenýrem. Ale nám se tam jistě jakoby osvědčili takový cedulky, že milí hosté, pokud se ti cokoliv z našeho itineráře líbí, tak jsme to tam nacenili.
jo, s tím, že prostě má možnost si to zakoupit na recepci a zároveň prostě pokud samozřejmě dobře funguje jakoby management housekeepingu, to znamená, jsme si jistí, že to ten klient bohužel si odvezl v kufru, tak mu to prostě doúčtujeme, když na to přijde, že jo. Jo. Ale já jsem tady chtěla říct ještě jinou věc k tomu a teď mi to asi úplně vypadlo. Jo, už vím. Vlastně, když tyhle ty věci doslouží, tak se to samozřejmě nevyhazuje. Jo? Není od věci potom to třeba rozstřihnout, používá se to potom, housekeeping to potom používá normálně na leštění zrcadel, ty starý už vlastně použitý ručníky, který už není možno normálně dávat do oběhu hostům, dává se to personálu, posílá se to do kuchyně třeba, že se z toho potom ušijou jakoby utěrky, protože furt je to kvalitní bavlna, jo, výborně se s tím prostě potom leští jako příbory, jo, protože to, že vám to vyjede z myčky, neznamená, že samozřejmě není potřeba to přeleštit, že jo, ty příbory a tak dále, takže rozhodně to jakoby není něco, co by úplně zmizelo z povrchu zemského. A i jsem se setkala s tím, když třeba hotel měnil třeba novou sadu, že najednou se rozhodlo, že proužek na bílém prádle nebude 2 cm, ale centimetrový, takže se měnila celá sada jakoby toho povlečení, tak si zaměstnanci mohli za nějaký rozumný prostě peníz odkoupit vlastně to povlečení jakoby domů a používali to třeba pro návštěvy nebo cokoliv, jo, takže rozhodně to není o tom, že to někam jako zmizí, nebo, ale rozhodně je určitě fajn tyhle ty věci tomu najít nějaký další využití a nějakým způsobem to recyklovat v rámci prostě interních procesů, co vlastně můžete použít jakoby uvnitř toho hotelu nebo pro ty zaměstnance. A ty jsi to krásně jenom navážu, co si myslím, že bychom měli zmínit tady v rámci tohle tématu, je cirkulární ekonomika. Kdo neví, tak tam to pracuje na bázi, že nevzniká odpad, respektive odpad se stává znovu surovinou. A ty jsi to vlastně krásně řekla a to je něco, co, o čem se vůbec nemluví a myslím si, že by to, že hodně lidí to ani nenapadne, že by mohli Jsou to rozkrát praktické ručníky. věci a mě právě, ano, přesně jak říkáš, mě vždycky jako zarazí, že to někoho jako přirozeně nenapadne, jo. Jo, já nevím, jestli to je, musím říct, že to je v tom docela hodně ovlivnila jako moje babička, ale ona byla švadlena. A ta dokázala, ona byla jako dámská krejčová a kožešnice a nevím co všechno. A ta uměla prostě z ničeho udělat něco. Což bylo až jako neuvěřitelné. To znamená, u nás se nesměly vyhazovat látky, u nás se nesmělo nic vlastně jako vyhodit, ale s tím rozdílem, že ona z toho vždycky dokázala něco vyrobit. No určitě. Takže já věřím tomu, že každý ubytovací zařízení má ve svém týmu někoho, kdo má doma šicí stroj a prostě zvládne, jo, že to je zase o tom lidském přístupu, o tom, jak se cítíme integrovaný s tou firmou, s tím biznisem, s tím oborem a právě i s tím green managementem, nebo ať už tomu říkáme cirkulární, nebo zero waste, nebo cokoliv. Prostě to jsou věci, které jako rozhodně mají smysl. Jo? Třeba u zero waste taky. U nás se prostě nikdy nic nevyhodilo, prostě všechno, co z té kuchyně šlo, tak se zužitkovalo. Jo? Ať už to bylo pro nějaký hospodářský zvířata, nebo se to použilo prostě jako hnojivo ke stromům, nebo cokoliv. Jo, prostě nic se ne, prostě neexistoval v zásadě bioodpad, jo. A já dneska, když vidím, jak přetékají ty popelnice tím papírem, plastem a tohle, to jako, no. Ale upřímně i já třeba, já jsem extrém, mě se manžel směje, my když jedeme z hotelu a já nemám příležitost tam třídit odpad, tak si domů vozím odpadky, abych je vytřídila. A nebo roznáším po lese šlupky od banánu, aby se rozpadly v přírodě a nemusela dávat do toho pytle. My se k tomuhle dostaneme, že? K tomu Jo, to je dalším skvělý. bodě. Takže můžeme na další slide? Ale jenom, tak dejme, pojďme k druhému bodu snídaně. Tady vám dám takový tip na začátek. Podívejte se všichni, ono to úplně nesouvisí s ekologií, souvisí to s vaší značkou, s tím, jak působíte atraktivně. Podívejte se schválně třeba na Booking, jestli tam máte vůbec fotky snídaní, protože my dneska víme, já už to po těch x letech s klienty různými, jak jsou hotely, malý penziony, vím, že když jsou atraktivní fotky snídaní, tak vy máte mnohem, já říkám mnohem, myslím 10, 20, 30% větší šanci, že ty hosté si rezervují u vás, protože jestli se na něco hosté zpravidla těší, tak je to snídaně hotelová. Protože my Potvrzuju. můžeme, my Miluju doma, hotelový snídaně. já nejím párky, ale párky jim, když jedu do hotelu. Takže to je přesně ono. Lidi, když jsou v hotelu, tak si chtějí užít a
ty snídaně fakt fungují a já se tímto dostávám k tomu druhému bodu. Fakt začít přemýšlet nad těmi snídaněmi, protože tohle je jedna z cest, jak se můžete hodně odlišit. Protože my víme, pravá mozková hemisféra, lidi si vyprávějí od dob jeskyních formou příběhů. A i tohle je cesta, jak těm lidem vyprávět nějaký příběh vašeho ubytovacího zařízení, respektive regionu, nějakým zprostředkovat autentickou chuť toho regionu a vlastně jim dát podnět k tomu, že až o vás budou mluvit, tak oni budou říkat dál ten příběh toho vašeho regionu, který dostali na tom talíři. Hele, Takže doufám, že to říkám ne, srozumitelně. říkáš to perfektně a mě si teďka normálně udělala úplně takovou deja vu vzpomínku. Jsem na ní úplně jako zapomněla po těch letech, jo. Ale vlastně jedna z mých prvních praxí v rámci Rakouska, tak jsem pracovala opakovaně v Gasteinertalu, v jednom rodinném hotelu, řekněme z takové jako střední velikosti. A tam to měli rozdělený, to bylo prostě klasický rodinný hotel, to znamená šéf jako majitel, byl zároveň i šéf kuchař, teda měl tam samozřejmě i svýho jako šéfa kuchyně a tak dále, ale jakoby on byl ten, jak se říká, in charge, jo, za to gastro. Jeho žena vlastně se starala o restauraci, bar, výborně rozuměla vínům a tak dále. A potom teda měli vlastně dceru, ta byla v mém věku a vím, že potom, když už jsem tam jela nějak naposledy, tak už byla taky nějak plnoletá a tý vlastně vytvořili, říkali tomu modrý bar, takže ona vlastně potom dělala jako míchaný drinky a takovýhle věci, jakoby, že tam vlastně bylo i takový vyžití jakoby večer. Ale co chci říct, jo, tohle to ne, ale co chci říct je to, že mě to úplně jako připomnělo. Já jsem tam vlastně na první praxi, my jsme měli povinný praxe v rámci vlastně té rakouské hotelové školy, byly pravidelný minimálně 3 měsíční vlastně praxe každý léto a plus samozřejmě praxe v průběhu roku a tak dále. Ale první rok byla vždycky v kuchyni, další rok byla v servisu a tak dále a tak dále. To znamená, vždycky s oblibou říkám, že jsem prošla od škrábání brambor až po ředitelský pozice. Ale ten Nejlepší. majitel, ten byl úplně jako geniální, jo. Tam, víš, jakým způsobem se tam řešilo, jakoby, jaký bude menu toho dne? Ne, to On vím. ráno, a to už byl teda jako člověk, jako fakt jako v letech trošku, normálně sednul na to horský kolo, vyšlapal to někam nahoru a tam třeba přišel, já nevím, s 3 kilama borůvek. A on už ráno, já když jsem tam šla ráno na směnu, protože jsem byla třeba na studené kuchyni nebo někde jinde, to je jedno, a on tam prostě přivlekl prostě 3 bandasky borůvek a říkal, dneska budou borůvkový knedlíky, napiš to na tabuli. Ježíš, Jo? to je hezký. Potom, no úplně geniální, jo? Potom třeba šel a nazbíral lišky, jo? To jsem úplně milovala. Já miluju takovou tu omáčku z lišek. Jo. Ježíš. Ježíš, To úplně, úplně teďka s těma špécly. jak toho? Se úplně teďka zbíhají sliny, víš, se úplně Pavlov syndrom Asi teďka. budu vařit, až skončíme. Jde to uvařit. A takže prostě ten den byla jako švamrz úplně, nebo prostě se udělala nějaká švamrzost, No nebo jasně. cokoliv. Hele, ale úplně jako pecka. A on vlastně fungoval tímto způsobem. Já netvrdím, že každý den to takhle jako by bylo, No jo. určitě. Ale protože oni měli ještě jednu hytě, jakoby chatu měli ještě o nějakých x kilometrů tam někde nahoře, tak víš, jak tam je to všechno 2 500 metrů, že jo, ty hory. A to si prostě šlapala fakt jako fest 4 kilometry do kopce. A to jsem měla tu fyzičku ještě trošku někde jinde. A tam zase třeba dělali jako další takové ty aktivity, že samozřejmě dělali takový ty odpolední, víš co, aby ten host toho hotelu měl ten zážitek, tak mu vlastně jako další bod třeba vycházky, vysloveně mu vymysleli program, otevřeli tu chatu na odpoledne a tam prostě udělali takovou tu slaninu, vínečko, jo, nějaký prostě zobání síry a tak dále, ale všechno to bylo lokální, jo. Prostě já jsem věděla, že tam ráno mu tam přinesli, to jak v Anglii, kdy ti prostě tam přinesou v těch bandaskách nebo v tom skle, ti tam položí to mlíko vlastně před ty dveře. Tak ale tady si přímo věděla, že to bylo od téhle krávy. Jo? Tam měli 4 krávy, prostě hnedka tam někde, jinak těch tam bylo samozřejmě hromada jiných. Jo? A ty si přímo věděla, že dneska máš mlíko prostě od téhle krávy. Jo? No, to je krásné. Ale to je Jo? přesně, co jsme byli u reportu od Bookingu. 69% lidí No. chce, aby ty peníze zůstaly v tom To regionu, jsou protože to zkušenosti chápou. prostě plus minus 30 let, 25 let zpátky. Jo. A také to tam standardně bylo. Když jsem potom byla v lázeňském hotelu, to bylo tuším Mariacel, tak tam jsme si zase vyráběli jakoby vlastní zmrzlinu.
mimo jiný teda, a dělala se třeba z bezu nebo takhle, prostě byly tam taky jako atypický jakoby chutě, který za nás tady ještě tenkrát vůbec jako nebyly, jo. Takže každý ten hotel, a teďka bylo úplně jedno, jestli to město, region, jestli je to tohleto, tohleto, tak každý si tam šel s něčím takovýmhle svým a bylo to tam naprosto přirozený, jo. A Ale... tady se tváříme, jako když objevujeme Ameriku teďka. No ale protože my se furt na to díváme, mám pocit, že se o hotelnictví mluví business a třeba dělá Ano, marketing a díváme se na nabízá to ten brand. sterilně, přesně jak se říkala makro. Pro boha zase nic proti makru, jo? Ale... Ne, Nebo vůbec. jiným Novaku Díky a bohu za tady těm ně, že jo, protože to je zaváčkám. obrovská pomoc pro hodně jako subjektů, Absolutně. ale co chci říct je, že z pohostinnosti, že my když se podíváme dneska online svět a lidi zapomínají, nebo už se tolik nehostí, ty víš, já třeba miluju hostit lidi, abych, já jednou budu mít penzion a budu prostě pes ráno buchty a to je mé meta, jo, ale... Ale ty si děláš legraci, ale my když jsme tady dělali přístavbu, tady, co teďka vlastně bydlíme, tak mi říkali, he, ty z toho děláš penzion, nebo co? Ale ty to máš v sobě totiž taky, tuhle esenci, tu pohostinnost. Jo, protože tady, když někdo přijde a prostě nějak si to tady třeba užije jako víc a není schopen řídit, no tak prostě já vím, že ho mám kam jako uložit, že jo, toho člověka. No a to Nebo je i když jede jenom přesně, na že návštěvu. my se musíme na to ubytovací zařízení dívat pohledem toho domova. Ty přece vaříš doma taky jiný věci než já, ale když přijdeš ke mně, tak dostaneš něco jiného, těšíš se na to, máš to A to tě zážitek. právě na tom baví, že když ochutnat právě to něco, co ti prostě s láskou tady jako připravil jako někdo jiný. To, takhle na to, tak tímhle pohledem jsme se měli dívat na hotelnictví, ne, že já se, a děje se to zejména v regionech, já mám víc klientů, menší zařízení a vím, že třeba jednou mi volal pan majitel a říká, Jarko, my jsme vymysleli hamburgera, pečeme si housky, všechno, za měsíc tři naši konkurenti začali dělat hamburgery. Proč? Každý má mít tu svoji, ten svůj rukopis, autentickou nabídku a to se týká ubytování všeho, snídaně, to je ten základ. A Ale díky můžeš panu majiteli říct, pohledem. aby byl úplně klidný, protože tohle je úplně to stejné, jako když někdo vymyslí jako nějaký balíček služeb a vedlejší hotel udělá CTRL, vtip je v tom, že ty balíčky z nějakého záhadného důvodu jsou nepřenosné. Protože ty do toho nikdy nevložíš přesně tu svoji energii, takovej ten svůj nápad, ten svůj impuls, to, co to nese, jo, tak funguje jenom tady, ale vedle jako nebude fungovat stejně, jo. To znamená i stejně u těch hamburgerů, jo. Protože to dělají úplně s jiným motivem a ty lidi to vnímají dneska, jo. Už to ty lidi jsou schopní cejtit. Prostě my nejsme fabrika, jako svým způsobem trošku ano, ale prostě náš obor fakt není fabrika, jo. My tady jako nevyrábíme jako cvičky. No, ale vlastně Tvoříme zážitky těm lidem, že jo? všichni nabízejí ubytovací službu, já jsem to i dokonce jednou někde psala, ale vlastně pokud někdo chce být úspěšný, tak nebude stačit, když budete nabízet ubytovací kapacitu, ale ten váš příběh a přesně tyhle věci okolo a začínáme snídaní. A já pokud tam dostanu snídaní, kterou dostávám ve standardní 3 hvězdě, 4 hvězdě, kdekoliv, tak se tam vlastně úplně jako nemám potřebu vracet. Ale pokud vím, že jenom tam dostanu prostě makovej žlábin ke snídani, který tam peče babička, nebo maminka majitele, nebo kdokoliv, a má to příběh, vím, že ten má z toho regionu, tak ježiši, já o tom budu všude psát, mluvit a budu se tam chtít vracet. Teď jsi mi zase připomněla jednoho taky klienta, kde, a dřív to nedělali, dělali to teďka asi poslední 2-3 roky, manželka pana majitele výborně peče. Jo, evidentně pekla výborně celý život, ale až teďka je napadlo, že začala vlastně péct právě pro ten hotel. Takže tam vlastně každý den na meničku, odpoledne prostě dezert, když se dívat jako do té vitrínky skleněný, jo, a jestli říkají tohle, tohle, tohle a tohle, tohle pekla paní majitelka. Jo. A No, má to jasně. úplně jiný takový jakoby šmrnc, kromě toho, že to je výborný teda, jo. Tak to je základ, přesně. To samozřejmě jinak by to jako úplně nefungovalo, ale že v tom vlastně už si cítíš tu přidanou hodnotu toho něčeho a mně se nesmírně líbí, když vlastně ten hotel postupně třeba i představuje svoje lidi těm hostům. Od toho jsou na to jsou fakt jako geniální ty sítě sociální, kde prostě řeknou, tohle to je paní Jaruška, pracuje tady prostě už 20 let,
Jo, a já nevím, je to skvělá zahradnice a dělá tohleto, tohleto, tohleto. A vlastně je tam nějaký prvek, který vlastně vnáší jako takový to USP, jo, ten Unique Selling No Point, jasně. do toho hotelu, nebo do toho ubytovacího zařízení, to je jedno, nemusíme říkat hotel, ale aby nás někdo nechytal za slova, že tady nachytřujeme jenom hoteliéry, to tak jako vůbec není, jo, prostě je to opravdu paušálně pro kohokoliv, kdo se věnuje tady té formě služby. A tohle to je přesně, jak jsi říkala, o té autentičnosti. To je to, co ty lidi kupují. Já to vždycky říkám i na kurzu upsellingu. Já říkám, prosím vás, vy zapomeňte na to, že prodáváte nějaký produkt. Jo, ten tady samozřejmě jako je, ale ty lidi kupují vás. To vaše nadšení a to, jestli jste uvěřitelný, když jim to něco nabízíte a prodáváte. No a to možná tě opravím malinko jinou. No. Oni to neprodávají, oni to vytváří, spolu vytváří. Jasně, jo. Protože ve finále my si potom zpětně nic my si nepamatujeme, co nám kdo říkal, co kde psali, ale jak jsme se cítili. A pocity dokáže vyvolat ten druhý člověk nebo Ano. ten příběh. Je to i jeden z důvodů, proč je obrovská alchymie, co se týká třeba vůně, která se používá v hotelu. Protože to, ty si to spojuješ buď to s nějakou hudbou, nebo právě s nějakou, nebo třeba s tou vůní, kde si to vlastně zase evokuješ po nějaký době. Já mám pocit, teďka nevím, jestli to byl Clario nebo někdo ten vysočanský, tam jsou tam dlouhatánský chodby, prostě je to klasický korporátní konferenční hotel. A je to vlastně ve dvou budovách, je to opravdu dlouhý chodby. Jo. A nevím, jestli to dělají pořád, ale svýho času oni používali dva typy vůně, protože vlastně, když tu vůni dáš na začátek té chodby, tak za chvilku máš rezistenci, už to necítíš. Ale oni na druhý konec chodby dali odlišnou vůni. Takže tam vlastně někde v půlce chodby si zase cítila novou vůni. No, no, Takže my ty si vlastně hodně. pořád cítila vlastně vůni a ty buňky vlastně pořád ti na to jakoby naskakovaly na ten příjemný pocit té vůně. Jo. Tady jenom doplním, to jsi mi krásně nahrála, to je téma neuromarketingu, který mě, to najdete hodně na mých sítích, já tam, Ano. já to miluju, já to studuju, ty studie, to nesmírně zajímavý, ale NLP. Paříži nedávno otevřel znovu, zrekonstruovali palácový hotel Shangri-La, který má čínský majitele. A oni mají, ta základna těch stálých klientů je z Číny, z Asie obecně. A oni samozřejmě jdou naproti těm klientům a to, ta jedna ze základních věcí, co si hned nechávali udělat, tak byla vlastně osobní vůně na míru. A oni tam Ano. mají, jestli se nepletu, kombinaci zelenče a jasmín. Protože ty Asiáti, když přijedou do Paříže, tak tam mají jiný podněty a to, ale když vstoupí do těch Shangri-La, do toho paláce, tak vlastně oni najednou se cítí jako doma a mají pocity důvěry. A to vlastně není o tom rozumu, to je o těch pocitech a Tak emocích. to je amygdala, že jo? To je vlastně ta No. nejstarší část vlastně našeho mozku, který vlastně reaguje na tyhle ty podněty a jsou vlastně, je to mnohem silnější, než si vůbec jako chceme připustit. A ono to souvisí i s tím, zase nahráváš mi do Feng Shui a tak dále, když tady prostě Jste mluvíš vlastně hraný. o východu a tak dále. A já tady na tom spolupracuju například s Monikou Urbanovou, která vlastně si vytváří svoje vlastní jakoby vůně, dělá to dneska spousta žen, spousta lidí. Ona má zase jako nějaké unikátní techniky a dokáže vlastně sem dostat vůně, který se sem standardně do Čech vůbec nemají šanci jako dostat. Ale krásně si mi nahrála i s tím jasmínem, protože já, když se podíváme na znaky a prvky hospitality a co to vlastně znamená a co je ten luxus hospitality a tak dále, tak mimo jiný právě jasmín a jasmínová vůně, protože samozřejmě jasmín je extrémně drahá vůně, je to naprosto luxusní vůně a často je vlastně tahle ta vůně spojovaná třeba se spáčkama, s wellnessem, jo, kde přesně přijdeš, dostaneš takový ten navlhčený ručníček, jo, aby si vlastně tam prostě jako někdy to dělají i jako v rámci welcomeu, když přijedeš samozřejmě do exotické země, tak tě vlastně vítají vychlazenýma, tady těma navlhčenýma ručníčkama s tou vůní. A jedna právě z těch preferovaných nebo nejvíc preferovaných vůní, asi v top 3 nebo v top 5 je jasmínová vůně. No. No, to je přesně, to odráží tu cenu. Jo, Stejně samozřejmě jako ano, může. nemůžeme teďka používat jasmín všude, protože se chceme odlišit, jo, ale mělo by to vždycky jako reflektovat to vlastně, proč ten hotel vůbec jakoby vznikl, kdo je třeba ten majitel, jo, kdo je ten opravdový lídr toho a tomu by to mělo trošičku jakoby odpovídat.
No, muselo, že jo? Vem si, kolik je na trhu parfému a každý z nás si vybere jiný Jo, a tak někde to může být třeba taková ta spíš třeba pánská kořeněná zase jako by vůně, jo, ale ne nějaká úplně jako silná, jo, ne nějaká třeba přeslazená úplně, víš, že takový, ono je jako těžko potom jako najít něco, co, jak se říká, neurazí a natchne ideálně. Ale je to o těch preferencích určitě. Takže, milí posluchači, máme další téma. Neuromarketing. Ano, já myslím, že téma do budoucna bude hodně, hodně a já budu velmi ráda, pokud hoteléři konečně pochopí, že feng shui v hospitality má obrovský smysl a že hotely světových značek, oni o tom vesměs veřejně moc neinformují, ale jakoby Marrioty, Hiltony, Four Seasony, buď jsou přímo postavený podle feng shui a nebo jsou minimálně harmonizovaný podle ty. A není to žádný hučí kučí, prosím vás, jo? To je fakt jako věc, která funguje právě i na té bázi NLP, jak říkala Jaruška, jo? Toho neurolingvistického programování. Ale i takový ty přirozený harmonizace, kterou vlastně v tom životě hledáme. Vlastně vy byste neměli poznat, že v tom prostoru proběhla ruka feng shuisty. Je to přesně takový ten pocit, kdy vám někde je vlastně přirozeně dobře a vy nevíte tak úplně jako proč. Tak to je přesně ono. Což je ale velmi důležitý, že jo, to je Je to zásadní. tak, je to tak, no. A mimochodem tyhle ty lidi dávají i hezčí hodnocení a vracejí se. Ty jsi tam mluvila o té lojalitě na začátku, jo. No. Tohle je přesně jedna z těch věcí, která vlastně těm lidem dává jeden z těch důvodů, že jim je tam dobře a chtějí se tam vrátit. No, proto my máme další téma, to je lojalita, to jsme se bavili a tam budeme určitě probírat, že sleva je vlastně ten nejhorší způsob, jak budovat, nebo jak stavět lojální program na slevách primárně. To je Hele, ta já nejhorší vždycky cesta. tvrdím, vždycky na kurzu revenue říkám, že slovo sleva a zdarma jsou pro revenue manažery sprostý slova, jo? Že to prostě vůbec by neměli používat, ale a hlavně nemá smysl, nikdy nemá smysl konkurovat jakoby cenou, ale kvalitou, to se prostě ví, ale stejně prostě vždycky do toho občas někdo na tom trhu jako hodí vidle a potom podle toho taky ten onlineový trh vypadá, že? Ale to je úplně kapitola někam My ještě si to úplně právě jinam. měníme tou ženskou energií a tím naším pohledem. Takže se dostáváme ke trojce, ke kosmetice. Já jsem to tam dala schválně, protože v souvislosti s ekologií v hotelnictví se velmi často mluví o malých plastových lahvičkách, jak jsou velmi špatně a já neříkám, že jsou dobře, jenom bych vám na to chtěla dát trochu jinou perspektivu a podívat se na to takovým širším pohledem. Protože samozřejmě dávkovače jsou v pořádku. Já osobně si myslím, že ty malé hezké lahvičky patří do drahých hotelů, minimálně pokud se bavíme o nějakém sortimentu, protože dokážu si představit, pokud co mají pěti hvězdy, co všichni známe. Kosmetika L'Occitane má i svoji hotelovou řadu. Lositán určitě, my jsme ji používali, no, taky. A to je nádherná kosmetika, ale já si popravdě nedokážu představit, jak by dávalo, já si myslím, že to nemůže dávat ekonomický smysl dát pět produktů do velkých dávkovacích nádob do každé koupelny, protože oni mají tu kosmetiku přírodní, jsou tam esenciální oleje a pokud mi tam bude rok a půl viset v neustálém teple vlastně vedle sprchy tělový mlíko, tak já si myslím, že už za půl roku ta jeho kvalita bude někde úplně jinde. Takže šampon, sprchový gel, ano. Ale myslím si, že určitý typ produktů stále do těch menších lahviček patří. Samozřejmě tím bychom se dostali k designu obalového materiálu. Samozřejmě třeba se na to podívat z více úhlu. Co já každopádně vám tady chci říct, jestli můžu poprosit o další slide. Určitě. Že se velmi často, že vlastně, jo, tady, super, děkuju. Tohle je moje zkušenost, já jsem byla na podzim v docela hezkým takovým našem čtyřhvězdičkovým hotelu a vlastně oni tam měli dávkovače a já jsem tam přijela, říkám, super, oni jsou eco-friendly a to, ale vlastně já jsem se šla potom jenom na pravém slajdu, tam, kde mám na dlaní mnohem víc produktů, tak to je z pokoje. Stejný dávkovač byl ve sprše. A co se stalo? Já jsem trochu máčkla a měla jsem plnou dlaň produktu, modrýho naředěného produktu, který absolutně nejde ruku v ruce s jakýmkoliv čtyřhvězdičkovým hotelem. Takže já mým pohledem chci tady teď jenom říct, pokud chcete si pořídit dávkovače, velmi dobře si je otestujte doma, protože na levé straně vidíte dávkovač, který oni měli v koupelnách, nebo my je zpravidla máme doma a vám tam
při jednom stisknutí vám to dá jakoby pětinovou dávku, šestinovou, než jeden dávkovač v té koupelně. Bohatě to Jedna stačí. dávka. A já vlastně tady chci říct, abyste to promysleli, protože jako už za mě modrá barva prostě se absolutně odporuje s nějakou ekologií. A pokud jsem 4-hvězdičkový hotel, tak všechno, co dávám těm hostům, má být na úrovni 4-hvězdičkového hotelu, protože vy takhle degradujete tu značku. Ale samozřejmě druhá věc je, co malinko v Čechách si myslím, že je takový folklor, co se týče, nebo byl, těch malých lahviček, takže vlastně napříč republice najdete 2-3 značky, které se neustále točí. I přesto, že my tady máme mnoho nádherných dodavatelů, ale i jako za zajímavý peníze, hezká italská kosmetika a je třeba prostě jenom si nastavit ten koncept. A to i tyhle ty detaily, které vlastně rozhodují, by měly naprosto reflektovat tu značku. To, co zastáváte, co chcete tím, tou svojí službou vlastně sdělit světu a obohatit ten svět. A není třeba, abyste byli eco-friendly, můžete jít úplně jinou cestou, ale i ta kosmetika by vlastně měla ladit s tou myšlenkou. A musí to dávat ekonomický smysl, protože tady to evidentně ekonomický smysl vůbec nedává. To si řekla krásně, protože na co my často narážíme, že vlastně hotelům od začátku, zase nechci prosím vás paušalizovat, aby se to máte, tak těm se rovnou omlouvám, ale opravdu velký části ubytovacích zařízení chybí opravdu ten koncept. Tam prostě není od začátku nastavený. A nebo se od něho počase nějakým způsobem jakoby odkloní. Jasně, vymění se třeba management, jo, a tak dále. Nebo něco se prostě změní. A najednou vlastně už to jakoby celek nedává takovou tu úplně koncepční jako logiku. Jo. Mně se třeba moc líbí, já chápu, že to není rozhodně téma jako pro kohokoliv, ale jsou určitý jakoby situace, kdy už třeba bych i vnímala, že by bylo dobrý, aby třeba hotel měl vlastní kosmetiku. Nebo dneska už totiž to není otázka nějakých jako šílených investic. Dneska je hodně firem, který právě tady to na míru speciálně hoteliérům nebo wellness vlastně centrum nabízí, protože to je prostě to, pomocí čeho se můžete jakoby odlišit. Jo? To neznamená, že je třeba jiný složení toho vnitřku, ale je to jinak aromatizovaný. Jo? Zase jsme u těch vůní třeba. Jo? To znamená, vy se můžete odlišit jako velmi drobně, ale už to prostě bude trošku něco jiného. A zároveň to bývá i zajímavým prodejním artiklem, že ten klient, když je s tím spokojen, tak je to vlastně v rámci doplňkového prodeje něco, co dobře funguje ve wellnessech nebo třeba i v hotelech. Jo? Jo, protože samozřejmě tam přesně jsou ty malé flakonky. Já teda úplně nesnáším ty lahvičky. Mě z toho teda úplně jako... Protože dostat z toho ten šampon nebo hlavně ten kondicionér je peklo. Jo? A říkám, prostě na tohle to je to šílený, takže asi vezmu radši svoje. Ale nebo třeba tubičky. Tubičky jsou fajn. Jo? Z tubičky prostě to vymáčkneš a to. Mně se líbilo, ty jsi o tom dneska sice nemluvila a bavili jsme se o tom, když jsme točili, že je zajímavý dívat se i na plasty. Jo. Já to Že vám udělám všem slajdu, když tak. Dobře, tak v tom případě mlčím. Ale povídej, určitě. Jo, jako... Mně se právě líbila i ta myšlenka, jak si o tom mluvila, vlastně, co se týká rozložitelnosti, nerozložitelnosti a další využitelnosti plastů, kde vlastně klasický plast aspoň vlastně dokážeme fakt plnohodnotně zrecyklovat. Jo. Což jako dobře, tak když už ty plasty vytvoříme, tak jako OK. Ale tak teda, když už, tak ať je to teda plnohodnotný plast, který se dá zase využít zase jako plast něčem jiným. No to je právě to, že já jsem taky třeba před 3 lety, ještě jak ta vlna začínala, nebo se o ní hodně mluvilo, měla trochu jiný názor a dneska vlastně, když se podíváte i na, třeba se podívejte na firmu Hightech, to je obrovská miliardová společnost v České republice, oni vyvíjí bioplasty a různý recyklační nástroje a to do. A když se do toho člověk začne, tak si vlastně uvědomí, že ten plast v té původní podobě, v tom složení je to nejlepší. Já neříkám ho eliminovat, jako eliminovat ano, pojďme zamezit tomu, ať se plýtvá plasty, proč musíme prodávat vodu v petlahvích, v malých, když vlastně v restauraci můžete mít nějaký dávkovací, čepovací zařízení na destilovanou vodu. To je a druhá stačí věc. Nějaký dobrý filtr, jako teď... Přesně tak. Já chci jenom říct, že vlastně my najednou jsme zašli v hotelnictví globálně řešit malinký plastový lahvičky, ale už vlastně neřešíme, že ten host za ten pobyt vyprodukuje mnohem víc jiného odpadu a my mu nedáme příležitost ho zrecyklovat.
Takže je třeba se podívat na to, aby ne, že ten host bude pasivní, protože pokud tam přijede host eco-friendly mindsetem, nastavením mysli, nějakým životním stylem, tak on nechce být pasivní, ale on chce být aktivním spolutvůrcem toho vašeho příběhu. A tam určitě patří recyklace. A to je jeden z důvodů, proč já si domů odvážím své odpadky, protože nemůžou prostě zrecyklovat nebo vytřídit v tom ubytovacím zařízení. A Mně přijde jestli i se... ta... Promiň, promiň. Ne, ne, jestli se nepodívat na tohle jako trochu jinou optikou a nezačít řešit ten problém na základě jako úplně na začátku a ne potom tady nějakých pár lahviček. Mně přijde jakoby i super vlastně ta myšlenka dneska těch zálohovaných plastových lahví, Jo. ale už takových těch kvalitnějších plastových, který zase jdou prostě podobně jako u těch skleněných, akorát jsou bezpečnější, řekněme, v rámci nějakého transferu a podobně, nebo transportu, kde zase znovu jakoby vymejou, vydezinfikujou a musí můžou udělat refill. Jo? A i se mi líbí ta myšlenka, já zase chápu, že se narážíme, my teda upřímně, jo? Česká republika má jedny z nejpřísnějších hygienických norem v rámci Evropské unie, to se ví, jo. Ale mně se třeba i líbí ta myšlenka, kdy lidi už nosí takový ty skládací plastový kelímky na tu kávu, ale oni ne všude ti do toho nalejou, protože prostě hygiena. Jo? Kdyby se ti s tím potom něco se ti neudělalo dobře nebo něco, teď si půjdeš stěžovat a tak. Ale co mi přijde vrchol úsměvnosti tady té pseudoekologičnosti, je, jak byly masivně zrušený plastový brčka na pití, ale zůstaly plastový dekly. Přesně, no. Jako kde jsme, pro boha. Takže brčko se ti po 10 minutách rozmočí v tom nápoji, jo. Ale plastový drž, jako plastový víčko drží. No, ale to je zase v návaznosti na kampaň stop plastovým brčkům, protože jsme viděli obrázky želv, jak měli v nose prostě plastový brčko. Já to chápu, ale mě i vlastně moc popravdě nedává smysl, když přijdu do kavárny a líbí se mi, že mi nabídnou vlastně eco-friendly kelímek, který je jakoby z papíru, ale on je potažený samozřejmě plastovou folí, ale ano, ta kavárna utratila o 3 koruny víc za ten kelímek, minimálně z pohledu toho vnímání té značky je eco-friendly, ale já potom jdu a nemám možnost to vytřídit, takže to bez tak musím hodit do té popelnice, kam všichni hází všechno, oni to potom zabalí, hodí na skládku. Tohle pro mě není ekologie a proto já zastávám názor se řídit nebo následovat principy cirkulární ekonomiky a prostě se snažit vůbec předcházet tomu, aby odpad vznikal. A zase jsme u toho zdravého selského rozumu v tomhletom, že? A to jenom řeknu ke kavárnám, a to se týká vlastně hotelových restaurací, tak si to spoplatněte. Jsou dneska kavárny, který chceš takeaway kávu, tak 5 korun kelímek a když prostě peníze fungují. Když lidem něco spoplatníte, my to vidíme na taškách. Dokud byly igelitky zdarma, tak to nikdo neřešil. Najednou máme všichni v kabelce aspoň 1 nebo 2 látkové tašky. Tak si pojďme nosit nějaký kelímky krásný. Dneska je to i jako No hezký říkám, tady design. my právě ale narážíme na tu hygienu. Měla by tam být tím pádem možnost, ale možná, jako říkám, všechno je podle mě řešitelný, jo. Že když tam takhle přijde prostě borec s vlastním jakoby kelímkem, nějakým kovovým, plastovým, to je jedno, tak aby, pokud teda je tam nějaký jako renonc, co se týká jako hygieny a nandavání prostě jakoby jejich kávy do tvýho prostě hrnečku, Jo. tak mít možnost to vlastně prohnat nějakým umytím, něčím, Jo. přímo jakoby tam, že to prostě proženou takovou to, co se používá třeba na výplach jako lahví, že jo, Jo. Jo. nebo na lobby nebo cokoliv, tak vlastně použít třeba tohleto, tím se to jako vyřeší, protože tam prostě bylo dostáno nějaký jako hygieně a pak se do toho ta káva prostě naleje a vyřešeno, jo. Jako všechno podle mě prostě jako na to určitě může jako být řešitelný. To je to stejný třeba i na hotelu. Teď vlastně hotel, já jsem o tom přemýšlela v kontextu u jednoho klienta, který vlastně buduje apartmánový jakoby způsob ubytování s hotelovými službama a s obrovským rozsáhlým wellness. A právě jsem přemýšlela, jak třeba tohle to jako vyřešit, protože nechceš úplně půjčovat jakoby nádobí třeba na pokoj, pokud tam teda nemají už vlastní jakoby samozřejmě kuchyňku a tak dále, ale nechceš prostě, aby ti lidi jako courali po hotelu jako s porcelánem, jo, nebo se sklem, nechceš, jo.
ale proč ne? A může se z toho zároveň udělat prostě produkt, když se vyvine s hezky s logem prostě třeba tři velikosti jakoby kelímku za nějaký rozumný peníz v nějakém kvalitním plastu i s víčkem a tak dále. A ten host si ho koupí a může s tím vlastně chodit po celou dobu pobytu, dát si do toho třeba kávu od snídaně klidně, jo, nebo si do toho prostě, já nevím, tam je načepovat prostě vodu ve wellness, jo, ale furt je to prostě plast, kterým jako nikoho neohrožuješ, je to kvalitní plast, který ustojí myčku a je to něco, co si vezmeš zároveň jako vzpomínku třeba na pobyt v tom daném ubytovacím zařízení a odneseš si to domů. Jo. Tak tady jenom Pokud navážu, že používáš vlastně autem, že jo, třeba. Přesně, ne, to říkáš úplně krásně a vlastně mám pocit, se jmenou AirCup. Hodně dneska těch hipsterských kaváren to začíná mít. Prostě zálohovaný kelímky, ty si ji odnes a můžeš ten kelímek vrátit klidně v jiném podniku a oni ti vrátí 50 nebo 100 korun, nebo si ho nech. Hele, tohle to naprosto běžně funguje v rezortech letních, kde se vlastně, samozřejmě, když jde normálně klasika, jakoby na snídani nebo na večeři nebo cokoliv, tak tam prostě samozřejmě běhá porcelán, sklo, keramika, ale samozřejmě všude okolo bazénu a tak dále, nebo tady v těch prostě plochách nebo na pláži, to běhá v plastech, třeba ologovaných a aby, že se prostě nikde nic nestane, zároveň je to natolik kvalitní plast, který přesně zvládne tu myčku, zvládne tu cirkulaci, tohleto všechno a vlastně dá se opakovaně používat. Jo? Není to ten plast na vyhození, ale ten plast, který se v zásadě sice běhá jako v jiný myčce a jinde, ale prostě furt se používá dál. Jo? Přesně. A je to prostě vyřešený. Takže krásné shrnutí pro všechny, že nejsme žádný šílenci zelení. Ne, ježišmarja. My jsme pro plast. Ale musí to dávat smysl. A myslím si třeba, že pětihvězdičkový, protože samozřejmě hygiena neumožňuje brát třeba sklo do wellness, to víme. Oni tam bez tak musí mít plast, třeba na šampaňský, na sekty. A přesně, já si myslím popravdě, že ty nejlevnější sektový skleničky jednorázový se nehodí do pětihvězdičkového hotelu. Naopak, kupte opakovatelně použitelný plastový nádobí, který A oni krásně vypadají už unese. ale hezky dneska. To už jako nepoznáš na první pohled z dálky, že to není sklo. No naopak, když se podívej, třeba Moët & Chandon šampaňský se prodávají všichni na Instagramu, mají ty plastový rádoby skleničky, že jo, bílý nebo oranžový. No. V Takže jo, kliku dá se z toho oranžový. udělat i taková hezká designovka a dá se z toho udělat hezký jako USP zase. No přesně, party nádobí. A tohle je vlastně poslední, jenom co jsem říkala, že si Jarka Juříčková si odváží z hotelu vlastní odpadky, když jí dáte příležitost třídit. Takže tohle je třeba něco, co si myslím, že má budoucnost. Proč velký hotel nemá na každém patře nějaký koutek, kam ty hosti můžou zanášet odpad na třídění? Naše Dejte to jim není úplně příležitost. standardem, no. A myslím si, že je to obrovská i úspora jako energie času pro zaměstnance, protože já kolikrát, když vidím ty holky, ty dámy, co tahají ty velký pytle a mají tam sklo, plasty a to je, taky je to zátěž pro toho člověka, Je to když šílený, no. a Teď si takhle to vezmi, může. kolik oni se natáhají nejenom toho No. odpadu, kolik se natáhají prádla a všeho. To No. je prostě tak fyzicky náročná práce, dokud si to někdo neskusí, tak nemá představu. Já jsem měla praxi tenkrát ještě na školním hotelu v Althof, to byla čtyřhvězdá kongresová, a tam jsme měli praxi i v housekeepingu samozřejmě, ale i v prádelně. Oni měli svoji prádelnu a mandlovnu. Ty vado, to byla řehole, jako jo. Ale tady k těm košům, mně se tady to moc líbilo, zase teda si teďka půjčím Adry a pana Karla Doubka. On o tom vyprávěl, že pořídili vlastně natříděný odpad, jako by taky objednali jako moc hezký jako koše a ty postavili k výtahu. Jo? Do takové jakoby zóny, kde to samozřejmě neruší jakoby oko, ale zároveň je to místo, kudy projde vlastně každý okolo. A takže jako přivezli vlastně ty koše s tím barevným jakoby odlišením, ale chyběly tam ty polepky, jo, aby se vědělo, že jako, že modrá je tohle, žlutá je tohle, bla, bla, bla. Stejně to všichni už jako notoricky znají. A on právě říkal, že potom ty nálepky zrušili, že ty nálepky nepřišly včas, jo. A že pak, že je zrušili, protože zjistili, že vlastně ten typ jejich hostů tohle to žije, zná to a naprosto přirozeně to začali okamžitě používat ještě bez těch polepek, jo. No, jasný. A
Takže to vlastně nebylo rušivý na oko, je to v zásadě jakoby příjemný. Setkala jsem se na hotelech, už se vlastně delší dobu vyrábí i takovýhle vložky jakoby přímo do těch jednotlivých typizovaných hotelových odpadkových košů, ať už vlastně na pokojích, ty musí mít taky nějaký požární normy, že jo, protihořlavý a tak dále, to známe, víme. Ale ono je to takový, nebo se tam třeba vloží jenom ta jedna barva, jo? Že třeba, že tam člověk může hodit jenom třeba plast a zbytek je směsný, jo, a podobně. Ale přijde mi právě to, tahle ta druhá varianta, o který vlastně mluvil Karel Dobek, mít to vlastně třeba u každého výtahu, jo, v nějakým takovým hezkým koutečku, no, nebo vlastně v nějakém místě, takový tý jakoby komunikační křižovatce, jo, a ty uvědomělí prostě rovnou jdou a budou to házet do těch velkých košů rovnou, jo. Jo. Samozřejmě chceme, aby to trošku lahodilo oku, to znamená, že nevlezu do hotelu, do lobby a první, co vidím, jsou koše natříděný odpad, to jako nechceme, ale může to být někde prostě zastrčený prostě za výtahama, prostě nebo někde, když se jde k WC, nebo někam prostě, jo, takže aby tím vlastně kdokoliv, kdo projde z pokoje na lobby nebo na restauraci, tak aby kolem vždycky aspoň jedný týhle tý varianty na třídění prošel a měl tu možnost, když chce, tak aby se mohl vlastně zachovat přirozeně vlastně udržitelně. Jo. Takže může začít, kdo chce hned, ale je to Jo. přesně, pouze pokud tou cestou, jestli pokud cítíte, že chcete tou cestou jít, pokud ne, tak je to taky v pořádku. Já si myslím, že ta legislativa, minimálně i ta evropská, se bez tak bude jakoby tak zpřísňovat, že ono to tam dovede časem všechny a aby to bylo přirozený, autentický, a možná třeba nemáte zrovna hosty, kteří touhle cestou jdou a je to taky v pořádku. Je to Takže tím tak a je nechce. to o tom, samozřejmě nemůžeme být všichni stejný, protože potom nebude nikdo zajímavý absolutně ničím. To jsi řekla hezky. To je pěkný. To jsme vlastně měli říct jenom tohle. A... Jo, ale je to tak, prostě každý si přitahujeme jakoby svůj typ klientely. Určitě. To je úplně takový podobný nesmysl, jako kdybych si myslela, že jsem tady úplně pro všechny typy hotelierů, samozřejmě, že nejsem. Ne každý jako ladí, že jo, se mnou, nebo s tím, co vlastně třeba, o čem mluvím, nebo nemluvím, ale zase je tady dost lidí na to, který třeba ano, úplně u tebe je to naprosto úplně stejný, že jo, každý si najde toho svého klienta, u těch hotelů je to úplně stejný, jo. A je to jenom o tom zase, ale i jakým způsobem ty věci komunikujeme ven, protože často vlastně, když bych třeba si teďka vzala téma recenzí, tak často vlastně nehezká recenze vznikne jenom proto, že marketing a sales se snaží něco suprově jako vyšperkovat v dobrý víře, ale právě třeba bez kontextu znalosti toho revenue managementu. Jo. Takže prostě potom přijede vlastně úplně jiná cílová skupina, která k nám ale nepatří, pro boha. Jo. A samozřejmě ten člověk se tam potom necítí dobře a šťastný, protože my to sice komunikujeme krásně, ale komunikujeme to nepřesně. No a A tím se neodráží prostě... to ty hodnoty a tu osobnost toho ubytovacího zařízení, že? A to si řekla hezky, osobnost ubytovacího zařízení. To je No, krásné. no. Ale to si pak někam budu muset přepsat, než to zapomenu. To pustím. Ne, my slíbíme posluchačům, že budeme dělat více zajímavých přednášek ještě. Určitě A... takových jako exkurzů, vstupů do různých jakoby témat a určitě není od věci klidně, pokud máte sami nějaký téma, na který byste se rádi podívali z více do úhlu pohledu, nebo se nás něco zeptali. Jo, ten tým je poměrně jakoby široký a dokážeme, já teďka nechci z nás dělat univerzální vojáky, že umíme odpovědět úplně na všechno, jo, to si jako netroufám, ale spolupracuju vlastně s lidma, jak je Jaruška, spousta dalších, kteří jsou prostě naprosto úžasní a považuji je za nejenom experty na tu konkrétní oblast, ale jsou to lidi, kteří mi jsou jakoby i srdci jako blízký, jo, kde nám to tak jako ladí. A takže myslím si, že kontakty tady všude máte k dispozici a já myslím, že pro dnešek, Jaruško, je něco, na co jsem se tě třeba nezeptala a měla jsem to zmínit, nebo zapomněla jsem na něco tady k tomu, co jsme si pro dnešek jakoby dávali jako takový cíl. A... Asi spíše jsme otevřeli náměty k více tématům a já asi tímto tím musím poděkovat jménem všech v hotelnictví, protože ono to možná ještě zatím není vidět, co všechno pro ten obor děláš, ne všichni to vidí, ale neuvěřitelně ho posouváš svou energií, svým viděním světa.
A i tím, že nám dáváš možnost vlastně se k tomu vyjádřit, tak já pevně věřím, že dáváme ostatním, kteří v tom oboru chtějí zůstat, naději, že se hodně věcí bude zlepšovat a může to jít tou správnou cestou. Takže děkuji jménem všech tobě za to, co děláš. Teď se tady úplně jako červenám. Pravdou je, že já jsem zrovna ten typ, který úplně nebuší do marketingu a taky se to učím. Protože mi chvilku trvalo, že marketing není něco, co můžu někomu zadat. Jo, že marketing jsem já a takže první počiny už jsou nějak jako vidět, doufám. No. A děkuju moc, já jsem zase šťastná za lidi, jako seš ty, jednak za to, že tady vlastně roste další generace, která ten obor opravdu má ráda. A já bych v tom oboru taky nevydržela tolik let. A to, že jako byly perný chvilky, musím říct, že já v zásadě po covidu, jako když tu firmu stavím na nohy úplně, úplně znova, úplně od nuly, protože tam vlastně přestal biznis z týdne na týden, jak přišel první lockdown, tak to prostě šlo ze 100 na nulu. To se stalo prostě všem, protože moje práce je úzce navázaná na to, jestli hotely fungují nebo nefungují. Tak to jakoby je. A do toho se změnil jakoby trošičku tón toho oboru a změnila se klientela. A změnily se potřeby těch klientů. No. A i komunikace k těm klientům. Takže i pro mě je to prostě obrovská škola a je úplně jedno, kolik mi je a učím se pořád. Ale dokud mi to bude dávat smysl a prostě budou tam lidi jako seš ty, tak v tom člověk tak nějak jako má chuť jako pokračovat. No. Takže Jo, no napodobně to. já moc děkuju. Já tady možná na závěr, pokud někdo ještě neví, nesleduje, mrkněte na naše stránky. Prosím vás, trošičku Kovářova kobyla, jo. Fakt se snažím, přetextovávám, pracuji na tom, ještě to není úplně dokonalý, ale už je tam těch informací docela hodně, postupně doplňuji věci do blogu. Mrkněte, jsou vypsané nějaké kurzy, postupně doplňujeme termíny. Myslím si, že tento týden už půjdou konečně na svět KPIčka, aspoň ty základní, který si budete moct zdarma stáhnout. To, co bych velmi doporučila, fakt poctivě jsem pro vás vypracovala asi 50 stránek materiálu k tomu, jak si každý hotel může sestavit svůj upsellový manuál, protože upselling sice víme, že je jedna ze součástí revenue managementu, ale zároveň je to nejrychlejší metoda, jak dokážete získat více peněz. A teďka navíc e-booky byly osvobozeny od DPH, takže to máte za rovných 900. Takže fajn. Kalendáře ty mám de facto téměř vyprodaný, takže ty už nenabízím v tuto chvíli. Ty poslední dva, tři, co mi zbyly, tak ty už nechávám do soutěží, do našich kurzů. Ale příští rok, respektive tento rok, vlastně na podzim, budeme tvořit zase samozřejmě nový kalendář hoteliéra pro 2025. Tentokrát bude nejenom v češtině, bude i minimálně v angličtině, možná v němčině, to ještě nevím, to jsem se nerozhodla. Ale pokud máte jakýkoliv námět, tip, vtip, cokoliv, prosím vás, to, co my do těch kalendářů používáme, nejsou vymyšlenosti, ale to jsou věci, které opravdu v průběhu vždycky toho roku jako nazbíráme s našimi klienty a podobně. A víte, že to nikdy nejmenuju a že klienty v 99% nikdy nejmenuju. Jo, nedělám to. A nebudu to ani jako dělat do budoucna. Jinak pokud samozřejmě jste na sociálních sítích, pohybujeme se na Facebooku, Instagramu, LinkedInu, tak nějak se tam snažím nějaký novinky dávat. Teďka budu něco dávat nově na blog a určitě na YouTubeku, pokud vás tyhle ty videa baví, ať už nás posloucháte z podcastu nebo klasicky na nás koukáte, tak si zaklikněte odběr. Mám teďka na stole téma, který se bude týkat MICE, to znamená kongresového konferenčního cestovního ruchu. Další téma mám teďka na stole, který se týká právě budgetingu a rozpočtování a prognózování, protože pro spoustu lidí je to bohužel ještě jakoby španělská vesnice. Není to prostě vás nic složitýho, má to nějaké svoje zákonitosti, ale je fakt potřeba už s tím začít takoby pracovat. Ještě pokud by někoho zajímalo i Feng Shui, protože to je téma, kterému se věnuju už více než 10 let, tak můžete mrknout i na moji soukromou stránku, i když já to úplně nerozlišuju, protože ty věci za mě jsou použitelné právě i do hospitality, tak si tam můžete případně zakoupit záznam z webináře, protože letošní rok je naprosto unikátní svýma energiema.
a tento typ energií a ten potenciál, který vlastně letošní rok 2024 žijeme, se opakuje jenom jednou za 60 let, to znamená zpravidla jenom jednou za naší, za náš vlastně aktivní část našeho života. No a na úplný závěr já bych moc ráda poděkovala Jarce, že s námi, s PHCčkem a se mnou dneska vysílala. Ještě jednou moc děkuju i za posluchače a budu se těšit na další témata, protože vidím, že těch pojítek máme poměrně hodně a že to je určitě něco, věřím, že vlastně to pro ty hoteliéry nebo pro ty provozovatele těch ubytovacích a dalších hospitality zařízení nebo horeka je zajímavý a doufám, že je inspirativní. Takže ještě jednou moc děkuju. Já taky děkuju, děkuji za pozvání a dejte nám vědět, jak se vám to líbilo a budeme rádi za připomínky. Myslím, že dneska jsme trhli časový rekord. Ale my slíbíme, že uděláme offline akci letos, co? Jo, Mohli rozhodně. Bysme, Ale mně se aby jsme strašně se jako líbí, potkali s těma mně se lidma. moc líbí, to bychom měli, ale víš, co se mi moc líbí? Teďka to zážitkový, co teďka děláš pro Jo. ty recepční a podobně, to se mi moc líbí. A tam jsme se o tom bavili, že spojíme příjemný s užitečným a domluvíme nějaký i společný počin. Proto si No, myslím, že něco. bude jako velká pecka a je to zase trošičku něco neortodoxního, takového jakoby netypického, netradičního a hlavně je to živá akce, že? Přesně, my věříme, online je super, ale věříme v offline setkávání. Je to tak, no, jak se říká, Super. biznis se dělá offline, ale zaplať pámu někdy za ten online. Ne, určitě, určitě. Super. Tak moc krát děkuju, přeju všem krásný den a budeme se těšit příště. Mějte se všichni krásně a naschledanou. Naschledanou, děkujeme.